Přijde paní k doktorovi a povídá: pane doktore, mě tak smrdí z pusy, já nevím, co mám dělat. Poraďte mi prosím něco. Doktor Ondlí teď se vyplazí z té ordinace, zabouchne za sebou dveře, podstrčí lístek pod dveřma, tam je napsáno: pro začátek bych doporučoval kloktat hovna. Přijde Aranka k mámě a ptá se: mami, co to je ten orgazmus? A máma: no to víš, to je když dá Dežu to nejcennější, co má, tam, kde ty čuráš. Aranka se zamyslí a: to nějaká blbost, Deža by nikdy nedal své adidasky do dřezu. Táta přijde do koupelny a načápá tam svého mladšího syna, jak si maluje hubortěnkou. Kubo, ty seš gay? Ne, princezna! Přijde chlap úplně na šrot z hospody domů. Lehne si do postele vedle manželky a usne. Najednou si objeví u nebeský brány a svatý Petr mu říká: ty ses tak ožral, Karle, že si usnul a umřel si ve spánku. Karel na to: ale svatý Petře, to není možný, teď já mám život rád, já jsem to chtěl ještě tolik dokázat. Není prostě něco, abych se mohl vrátit zpátky na zem a žít dál? A svatý Petr: no víš, můžeš se na zem vrátit jako slepice. Karel říká: tak co mi zbývá, aspoň něco, aspoň ta slepice. Tak se vrátí na zem jako slepice, teď se objeví v kurníku a tam hafo slepic. Teď se rozestoupí, přijde kohout a Karel říká: mě nějak hrozně bolí břicho. Mě hrozně bolí břicho. Tyjo, nevím, co mám dělat. A kohout na to: to je normální. Zatlač a sneseš vejce. Tak Karel zatlačí všeho silu, tlačí a snese vejce. Je tak šťastný, že zatlačí a snese druhý. Najednou se coumá, vzbudí se a manželka na něj: Karle, ty prase, vzbuď se, ty si sereš do postele. Paní učitelka říká ve škole: tak děti, dneska jsme si řekli, co je to morální poučení, a na zítra máte úkol připravit si příběh s nějakým takovým morálním poučením. Druhý den ve škole se učitelka ptá Aničky: tak Aničko, co jsi připravila? My máme doma slepičky a ty nám snáší vajíčka a jednou jsme jeli prodat na trh. A jak jsme jeli autem přes přejezd, tak auto naskočilo a všechny vajíčka se nám rozbily. A jaké z toho plyne morální poučení? Že nemáme mít všechny vajíčka na jednom místě. Dobře, dobře. A co ty, Jiřinko? My máme doma taky slepičky a ty nám znesly vajíčka. Ale my jsme si řekli, že je necháme vyklubat, aby z toho byly kuřátka. A těšili jsme se, že budeme mít hodně kuřátek. A co se stalo? No, vylíhlo se nám jich jenom 9. A jaké z toho plyne morální poučení? No, že jsme se těšili na tolik kuřátek a nakonec se nám jich vylíhlo 9. Neměli jsme je počítat předtím, než se to skutečně stalo. A co ty, Pepíčku? Já mám strejdu Karla a ten byl ve Vietnamu jako pilot bojového vrtulníku. Jednou ho Vietnamčíci sestřelili a strejda Karel vzal padák, mačetu, slivovici a kulomet. Ještě v tom letu tu slivovici celou vychlastal. Jakmile dopad na zem, 70 Vietnamčíků postřílil kulometem, potom jich 20 rozsekal mačetou, než se mu stupila, a potom jich 10 uškrtil holejma rukama. Ježiš, to je hrozný, Pepíčku, a jaký z toho plyne morální poučení? Nesr strejdu Karla, když je ožralej! Bába s dědou chtějí zkusit něco novýho, tak se dohodnou, že se naobědvají nahatý. U oběda babička na dědu: ty, Franto, mě tak hřeje u toho srdce, když jsme takhle spolu. Franta se ani podívá a řekne: budeď ne, bábo, když si mácháš kozu v polivce. Je to červené a neotočí se to v přecíni. Co to je? Dítě s oštěpem v hlavě. Jde chlap ožralej z hospody a potká kurvu, tak ji říká: slečno, šel byste se mnou za 5 000? Slečna na to: no, šla, ale mám krám, jestli to nevadí. Chlap je tak opilej, že mu to je jedno. Ráno se zbudí ženská, někde postel celá od krve. On se vyděsí a: do prdela, jí snad zabil. Tak jde pro hadr rychle do koupelny, podívá se do zrcadla: do prdela, jí snad, ty jsi žral. Kluk doprovází holku z diskotéky domů a když jsou před jedným barákem, tak se takhle opře o zeď. Hele, já tě ještě nepustím domů. Pojď tamhle do křoví, co? Ne, to nejde. No tak pojď, jen si zašukáme. Ne, fakt ne. No tak se nenech přemlouvat, pojď. Ne, to nejde. No fakt pojď.
Najednou se rozsvítí v baráku, vyjde malej kluk a povídá. Táta ti vzkazuje, že už si máte jít konečně zašukat, hlavně ať dá ruku z toho zvonku. Je zával v dole a teď tam ty vdovy truchly. To je taká tragédia. Kolik ti dali za toho Vinska? 150 tisíc jenom a tobě. Ten debil zaspal na šichtu. Čecha, Rusa a Američana zajmou kanibalové. Šaman jim ale dá dvě skleněné koule a řeknou, že můžou vykoupit svůj život, když jim druhý den ukážou to, co šaman ještě nikdy s těma koulema neviděl. Druhý den teda jde do chýše za Rusem, tomu ty koule levitují kolem těla, kolem hlavy. Šaman, to jsem viděl, zabijte ho. Jde do druhý chýše za Američanem. Tomu ty koule bleskaj, svítěj, zpívaj. To jsem viděl, tak ho zabijte. Tak jde do třetí chýše za Čechem. Po chvilci vyjde, hrozně se směje a říká, tak tohle jsem ještě neviděl. Ten vůl jednu kouli rozbil a druhou ztratil. Němec zastaví na benzínce, vyjde z auta, vezme Natural 95 a strčí si tu pistoli do zadku. Vidí to pumpař, vyběhne a křičí na něj, das ist dich normal! A Němec se pousměje, já, das ist super! Jde turista po tržišti v Tunisu a vidí tam takovej stánek, tak jde k tomu prodejci a říká, jednu kolu prosím, $1. To je nějaký levný, a co tahle whisky? $1. Tyjo, a to se vám vyplatí prodávat takhle levně? Já obchodník, nahoře můj šéf, on jebat moje žena, já jebat jeho obchod. Chlápek přijede domů ze safari a soused na něj křičí, tak co Karle, zastřel tam nějaký zvíře v Africe? Ale jo, zabil jsem 2 slony, 1 lva a 15 nouplízáků. Nouplízáků? Co to je, to jsem v životě neslyšel. Jo, to nevím. Bylo to černý a když jsem na to namířil zbraní, tak to řvalo no please. Je starší manželský pár. A žena na to dostane po letech zase chuť. Tak jde za manželem, který sedí u televize a říká mu, táto, udělej si dobře. Tak chlápek zbystří, jde k lednici, vezme si lahváči a jde zpátky k televizi. Manželka na něj zase, táto, udělej si dobře. Tak chlápek pokrčí ramenama, jde zase k lednici, vezme si lahváči a jde zase k televizi. Manželka si klekne na všechny 4, vrtí se a no tak táto, udělej si už dobře. Táta vstane, sedne si na ní, plácne jí po zadku a řekne hej k lednici. Král má 3 dcery. Růženku, Fialku a Cihličku. Růženka přijde za tátou a ptá se, tati, proč se jmenuji Růženka? Víš, dcero, to protože když jsi byla malá, tak ti na hlavu spadla růže. Aha, přijde Fialka za otcem a říká, tati, proč se jmenuji Fialka? Víš, dcero, když jsi byla ještě malá, tak ti na hlavu spadla Fialka. Aha, děkuju. A přijde Cihlička za Karalem a říká, jsem zlý člověk. Přijde žena do čínské restaurace a servírka se jí ptá. Co to bude, paní? Máme psí tlapky, kočičí jasičky. A žena to vyděšeně. Ježkovi oči! Servírka. Skvělá volba, skvělá. 3 nymfomanky vedou debatu. První je Němka. Já bych chtěla sex s 10 chlapama. Francouzka. Já bych chtěla sex s 20. A Slovenka, já bysom chcela syna. Co to tady meleš? Teď my se bavíme o sexu, veď právě. Porodím ho, vychovám ho, on vyraste a bude z něj futbalista. Bude mít důležitý zápas. Vtedy si dá vlastní gól. Celý stadion začne kričať, jebem tvoju mater! A tu vstávám já, celá v bílom. Co je cikán, když řídí letadlo? No přece pilot vy asisti. Je Somálec v nemocnici a volá na sestru. Sestro, sestro, pomoc, tady na zdi je pavouk, zabijte ho. Ale vždyť je malinký, ten vám nic neudělá.
a za chvilku se spokoje ozve. Kam si myslíš, že mě to táhneš, ty hajzle? Malá Mařenka budí ve 3 ráno otce. Tati, tati, já chci vidět slonečky. Teď ne, Mařenko, víš, že musí spinkat. Ale já je moc chci vidět, moc, moc. Vždyť jsem ti říkal, že se to nesmí. Když mě neukážeš slonečky, tak řeknu mamce, že jsi na mě zlej. Já chci vidět slonečky. Tak dobře, ale je to naposledy. Otec jde k telefonu, vytočí číslo a povídá. Dobrý den, tady je plukovník Novák. Vyhlašte 3. rotě chemický poplach. Do kasáren přijde telegram, že vojnu Novotkovi zemřel otec. Velitel má za úkol mu to šetrně sdělit. Tak si teda nechá nastoupit jednotku a povídá. Vojáci, kdo z vás má otce? 3 kroky vpřed. Novotka, kam se to serete? Sedí podnapilej chlapík na baru a teď si na polici všimne takový sklenice, ve kterých jsou 100 korun, je plná 100 korun. Barman mu říká, to je taková naše soutěž. Máte 3 úkoly a když je splníte, tak je celá sklenice vaše. Tak ten podnapilej chlapík mu dá 100 a ptá se na ty úkoly, barman mu říká, tak za prvý, musíte vypít tuhletu celou láhev tekily na ex. Za druhý, venku máme vzteklýho pitbula, který ho bolí zub, ten mu musíte vytrhnout. A za třetí, nad náma bydlí 80letá stará bába, která ještě nikdy neměla chlapa, takže tu musíte vojet. Chlap bez mrknutí oka vypije celou láhev tekily, teď je ožralej, vypotácí se ven pro toho pitbula, zavřou se za ním dveře, chvíli je slyšet zvuk zápasu a pak strašný kvílení, strašný vítí. Za chvíli se ten chlap vrátí, roztrhanej, pomlácený a říká, tak, a kde je ta 80letá bába s tím bolavým zubem? Přijde muž domů z práce a vidí, jak jeho žena souloží se sousedem, tak mu říká, co si myslíte, že děláte? A žena odpoví, vidíš, já jsem ti říkala, že je úplně blbej. Tvoje máma je tak tlustá, že když přijde do kina, tak sedí vedle všech. Jde slepý, hluchý a vozíčkář a najednou objeví kouzelný jezero. Tak tam vběhne slepej, vykoupe se a křičí, kluci, kluci, já vidím! Tak tam vběhne hluchej, vykoupe se, vyběhne, kluci, kluci, já slyším! Vjede tam vozíčkář, chvíli se tam rochní, vyjede a kluci, kluci, já mám nový pneumatiky! Přijede takhle televize do vesnice, uvidí starýho pána, tak se ho jde zeptat, jestli by jim do vysílání mohl říct nějakou veselou historku. Tak pán přemýšlí a tož, to jsme jednou takhle ztratili kozu. 3 jsme ji hledali a když jsme ji našli, tak jsme si s ní všichni užili. To byla sranda. Reporter zoufalý říká, ale pane, tohle nemůžeme dát do vysílání, řekněte nám nějakou jinou vtipnou historku. Tož, to se nám jednou takhle ztratila kráva, stračina. 5 jsme ji hledali a když jsme ji našli, tak jsme si s ňou všichni užili. To bylo legrace. Reporter úplně neví, tak prostě mu říká, tak nám radši řeknete nějakou smutnou historku, tohle se fakt nedá dát do zpráv. Pan přemýšlel a povídá, smutnou. Tož to jsem se jednou takhle ztratil já. Víte, jak získáte od židovský holky její číslo? Vyhrnete jí rukav. Myslivec přelézá plot a omylem mu brokovnice spustí a pár broků mu prostřelí vindoura. Tak je u doktora, tento pospravuje, co může, a když už pacient chce odcházet, tak doktor mu dá vizitku a povídá. Tohle je kontakt na mého bratra, měl byste ho navštívit. On je doktor? Ne, ne, je to flétnista, ale řekne vám, kam máte dávat prsty, abyste si nenachcel do ksichtu. Přijde Mikuláš do zvláštní školy a povídá dětem. Milé děti, když mi zaspíváte písničku, dostanete dáreček. Když mi zatancujete, dostanete dárečky 2. V tom se jeden kluk zvedne, začne nekoordinovaně máchat rukama a nohama a začne řvát. A Mikuláš dá. A kdo bude dělat píčoviny, dostane hovno! 2 těhotný ženský pletou svetry. Jedna povídá. Doufám, že to bude holčička.
má už jen růžovou vlnu. A ta druhá. Doufám, že to bude kripl. Skurvila jsem rukáv. Boží. Jedou v sanitce řidič, doktor, sestřička a praktikant. Řidič se jednou chytne za krk a začne se dusit. Sestřička vezme lékárničku a majzne ho přes hlavu. Ten přestane a jede normálně. To samý se stane doktorovi. Chytne se za krk a začne se dusit. Sestřička zase vezme lékárničku a praští ho přes hlavu. Praktikant na to tak kouká a zeptá se doktora, aby mu to vysvětlil. A ten říká, no víš, sestřičce se včera oběsil manžel, tak si z ní děláme prdel. Víte, jaký je rozdíl mezi pizzou a židem? Pizza v peci nekřičí. Děti, netahejte dědu za vousy. A vůbec, zavřete tu rakev. Přijde žena ke gynekologovi, lehne si na kozu a čeká. Za chvíli přijde muž v bílém, podívá se jí mezi nohy, usměje se a odejde. A žena za ním volá, tak co jste zjistil? A muž, já nevím, my tu jen malujeme. Baví se dvě přítelkyně. Dívala jsi se někdy manželovi do tváře při sexu? Ano, dívala. A jak se tvářil? Stál ve dveřích a čuměl jako kokot. Muž chce s manželkou sex. Ta se ale vymluví na bolest hlavy. Takže druhý den si ho pěkně popráší práškem proti bolesti hlavy, jde za manželkou do ložnice a říká, vím, že se zase vymluvíš na bolest hlavy. A já jsem si ho poprášil práškem proti bolesti. Takže, chceš ho jako tabletu, nebo jako čípek? Taxikář veze jeptišku a ta si všimne, že na ní pořád kouká tím zpětným zrcátkem, tak se ho zeptá, co se děje. A on na to, víte sestro, já jsem vždycky chtěl mít sex s jeptiškou, ale oni nesměj. Jeptiška na to, ale zezadu ano, ale musíš být křesťan a být svobodný. Tak taxikář zastaví, rozdají si to spolu a pak ji říká, víte sestro, já se omlouvám, já se vám lhal, já jsem žid a mám manželku. A jeptiška na to, to nevadí, já jsem steak a jdu na karneval. Přijde chlápek k doktorovi a říká, pane doktore, mohl byste mi pomoct? Já jsem havaroval v autě a urazil jsem si přirození. Víte, já jsem byl hvězda na nudistických plážích, můžete mi pomoct? A doktor se na ní tak zakouká a říká, no, můžu vám dát umělýho. Když tlesknete, tak se postaví a když lusknete, tak vám zase spadne. Tak dobře, tak dobře. Hnedka druhý den po té implantaci toho umělýho pinděura jde chlap na nudistickou pláž a na chvilku si zdřímne. Když se zbudí, všude kolem něj stojí lidi a vedle něj leží holka a do rytmu s volkmenem a do rytmu dělá. Kluk po sexu. Kdybys řekla, že jsi pana, tak bych byl něžnější. Holka. Kdybys řekl, že jsi debil, tak bych ti řekla, že mám silonky. Přijde tlustá paní ke gynekologovi a říká, pane doktore, mohl byste mi prosím vás přemístit vagínu? Víte, my už s manželem takhle nemůžeme mít sex. Doktor si poklepe na čelo a tam ne, zakřičí paní. Tam by mi manžel rozbil koulem a brejle. Indiáni chytili mladýho cestovatele z Evropy, přivázali ho nahýho ke stromu, natřeli mu medem penis a odešli. Za chvilku se vyřítil obrovský grizzly z lesa a ten běloch s infarktovým stavem. Medvěd, pomoc! Medvěd, medvěd! Medvídek, medvídeček, mazlík, mazlíku můj. Zemřou čtyři jeptišky a jdou do ráje, sejdou se před nebeskou bránou, tam je svatý Petr a ten jim říká. Dcery moje, seřaďte se do řady a pak za mnou po jedné choďte. Přijde první a svatý Petr se jí ptá. Tak dcero, viděla jsi nebo jsi se snad dotkla mužského údu? Svatý Petře, já jsem ho jednou viděla. Tak si tady omáchej oči a běž do ráje. Tak to udělá, teď přijde druhá jeptiška a svatý Petr se zase ptá. Viděla jsi nebo jsi se snad dotkla mužského penisu? Svatý Petře, já jsem se ho jedinkrát dotkla. Tak si zde umyj ruce a běž do ráje, sestro. Teď ta čtvrtá začne předbíhat tu třetí a říká, svatý Petře, abych si laskavě vykloktala, než si tady sestra Marie v tom vymáchá prdel. Máma koupí dceři na její 15. narozeniny první tanga.
A vepřed je nakreslený takový holub. Když je pátek večer, tak máma dceři říká: Aničko, dávej si pozor na holuba. Dobře, mami. Anička odejde, po půlnoci se vrátí domů a mamka se jí ptá: Tak co, Aničko, co holub? Holub dobrý, ale hnízdo je celý rozjebaný. Paní učitelka se ptá dětí ve třídě, jak probíhá jejich obyčejný den. Přihlásí se Toncek a říká: Já se vyspinkám, napapám, jdu do školy, pak jdu ze školy, udělám si úkoly a jdu spinkat. Teď se přihlásí Anička a říká: Já se vyspinkám, umeju piču, pak jdu do školy, když se vrátím ze školy, umeju piču a večer zas umeju piču. Učitelka jí zarazí a říká: Aničko, to seš nějaká čistotná, ne? Ne, to nám jenom někdo pořád maluje na dveře. Jsi nečekal. Kde jsi byla celou noc? Tati, já jsem byla znásilněna. To je otázka 10 minut. Znova se tě ptám, kde jsi byla celou noc? Učitelka ve škole vyvolává děti, aby řekli nějakou říkanku. Tak vyvolá Deža a ten jen přemýšlí. Tak mu učitelka chce napovědět a říká: Únor bílý. A Dežo: Síly pole? No skoro, ale zkus, aby se to víc rýmovalo. Únor bílý, síly pole, pičovole. Zkuste to říct ve škole. Víš, proč spadla Anička z houpačky? Ne, to nevím. Protože neměla ruce. Aha. Ťuk, ťuk. Kdo tam? No Anička, asi těžko. Horolezec spadl z 6000 metrů a měl jenom 2 modřiny. 100 metrů od sebe. Místní opilec přijde do hospody s úsměvem od ucha k uchu. Hospodský se ptá: Hej chlape, jsi nějaký veselej, co se stalo? Opilec na to: Ty víš, že bydlím blízko zrati, že jo? Takže, jednou jsem šel domů a teď jsem na kolejích uviděl přivázanou mladou holku. Jako ve filmu, tak ní běžím, rozvážuji, jdeme domů. No, abych to neprodlužoval. Souložili jsme celou noc, vyzkoušeli jsme snad všechny místnosti v baráku a taky všechny polohy. No tak to je hustý. A je pěkná aspoň? To nevím, hlavu jsem nenašel. Dřevorubec si usekne ruku, jde k doktorovi a ten mu dá mechanickou ovládanou hlasem. Večer jde do hospody, loupne do sebe 3 pivka a najednou se mu chce na záchod. Tak tam jde a říká si, že by to mohl vyzkoušet. Tak dává příkazy: rozepnout, vymočí se, poklepat, au, utrhni mi ho, ty vole, do prdele, do hajzlu. Přijde retard do cukrárny a povídá: Jednou zmrzlinu. Prodavačka na něj: Jakou pak bys chtěl příchuť, chlapečku? To je jedno, mě to stejně spadne na zem. Lidé žroutí v pralesi, chytí cestovatele, přivážou ke sloupu a on si říká: Pane bože, proč? Proč? Proč jsem takhle v prdeli? Najednou se rozestoupí oblaka a ten cestovatel slyší: Nejsi v prdeli. Až přiskáče šaman v té velké masce, tak ho kopni do koulí. Za chvilku opravdu přiskáče šaman a ten cestovatel ho vší silou kopne do koulí a říká si: A co teď? A z těch oblak: Teď jsi v prdeli. Máma na syna: Pekla jsem buchtu, nechceš vylízat misku? A syn: A která že to letos vyhrála? Jak se říká cikánovi v obleku? Obžalovaný, vstaňte. Jak se cikánsky řekne: Miláčku, podívej, padá hvězda. Pičo! Ty vole. Zedník volá do práce šéfovi: Šéfe, dneska nemůžu přijít, je mi blbě, bolí mě hlava, celý se cítím takový nějaký slabý. Šéf na to: Hele Franto, neblbni, víš, že máme dneska moc práce, já tě tady potřebuju. Víš, co dělám já, když mi je podobně? Řeknu manželce, ať mi ho vykouří a hned mi je líp. Za 2 hodiny znova telefonát: Šéfe, za chvíli jsem v práci, udělal jsem to přesně tak, jak jste mi poradil. Jo, a máte pěkný barák. Cikánka se ptá na sociálce: Hej, kolik musím mít děti, abych dostávala peníze? Žena odpoví: 13. No, tak to abych ještě 2 utopila.
Máňo, dej mi pusu. Nedám. Jsem šťastně vdaná a správně bych ti ho neměla ani kouřit. Přijdou cikáni do hotelu a recepční se jich ptá: Dobrý den, máte rezervaci? Cikáni se naštou a říkají: Co ty kokot, vypadám se jako nějaký indian? Povídají si tři ženský, která má chlídnějšího manžela. Ta první říká: Ten můj mě šuká, i když mám krámy. Ta druhá na to: To nic není. Ten můj, když mám krámy, mě ošuká i vylíže. A ta třetí: To nic není. Ten můj, když mám krámy, mě ošuká, vylíže a pak s tou držkou od kvrde ještě straší děti. Ježíši Kriste. Víte, jaký je rozdíl mezi holkou modrookou a čípkem? Holka modrooká se dává u potoka a čípek se dává do prdele. Žena v ordinaci: Pane doktore, mohu dostat pohlavní nemoc i na záchodě? No to můžete, ale v posteli je to pohodlnější. V autě jedou Laco, Dežo a Jožo. Kdo řídí? Policie. Rasismus! Rasismus, pane komožníte, rasismus! Paní učitelka namole jablko a ptá se dětí, co to je. Pepíček: Prdel! Učitelka se rozbrečí a uteče ze třídy. Za chvilku přijde ředitel a rozlídne se, říká: Proč paní učitelka brečí? A kdo namaloval prdel na tu tabuli? Víte, jak Ostravák řekne, že mu utekla žena? Pičo v piči, pičo. Přijde blázen do elektrovordu a povídá: Máte barevný televize? Prodavač na to: Ano, máme. Tak mi dejte oranžovou. To je tak blbý, že to dobrý. Přijde týpek k doktorovi a říká: Doktore, já nevím, co mám dělat. Já když jsem s manželkou, tak se udělám dřív, než vůbec k něčemu dojde. A doktor na to: Mám takovej návrh. Zkuste se těsně předtím, než budete, něčeho strašně vyděsit. Tak chlápek přijde druhý den k doktorovi a říká: Doktore, já jsem si na to koupil startovací pistoli. Přijdu domů, manželka leží v posteli nahá, tak na ní vlítnu, tu pistoli skládám pod polštář, teď to tam nějak zkoušíme, děláme 69. No a když to na mě jde, tak já vezmu tu startovací pistoli, vystřelím. Doktor na to: A co dál? No co by, manželka mi ho málem ukousla, jak se lekla, posrala se mi na obličej a ze skříně vylez soused s rukama nad hlavou. Přiběhnou k sobě dva kamarádi a jeden povídá: Ty vole, ztratila se mi žena! Druhej na to: Ty vole, mě taky! A jak vypadala? Ale tak víš to, 180 cm černovlasá, hubená, čtyřky kozy. A co ta tvoje? Na tu ser jdem hledat tu tvoji. Muži. Přijde doktor na kontrolu do blázince a na pravý straně vidí chlapa, jak dělá, že řídí auto. Tak se ho ptá: Co děláte? A on: Jedu do Španělska. Teď se tak koukne se na levou postel a tam si chlap pod postelí honí péro. Tak se ho ptá: A co děláte vy? Vždycky, když Franta jde do Španělska, tak pošukám starou. Cikán dělá řidičák na auto a jedou kolem značky Stop. Učitel se ho ptá: Hele, co to bylo za značku? A Cikán odpoví: Železná, mám se vrátit? Víš, kdy ti začne pískat pes? Po 10 minutách v papiňáku. Tvoje máma je tak tlustá, že když se objevila v GTAčku, tak se musel stahovat 300 GB update. Za sedmero horami, sedmero řekami a sedmero lesy bydlel zajíček. A měl to všude skurveně daleko. Manžel povídá manželce: Hele, co bys udělala, kdyby se stala taková náhoda? Náhoda. A ty mě našla v posteli s jinou. Ona na to: A co bys udělal ty, kdybys je našel v posteli s jiným? Manžel povídá: No pozor, pozor. Nepleť si náhodu s kurvením, jo? Jdou dva blázni v blázinci a jeden říká: Hele, proč za sebou táhneš ten pro vás? A druhej na to: Protože nejde tlačit. Co to the fuck? Děda se ptá babičky: Bávo, chceš zažít úplně novej druh sexu? Babička na to: Jo, proč ne? Tak děda: Tak se na mě rozběhni a pak skoč.
tak babička se rozeběhne, skočí, děda uhne a babička se rozpláse na zeď. Dědek povídá: to jsem s tebou vyjebal, co? Sedí chlap v hospodě a chlastá. Přijde k němu holčička a ptá se: pane, proč to pijete? A muž odpoví: víš, holčičko, já když to piju, tak jsem nesmrtelný. A holčička mu nevěří a říká: nevěřím, tak to dokažte. Muž do sebe kopne panáka a skočí z 8. patra na zem. Tam se zvedne, opráší se, jde nahoru, koukne se na tu holčičku, ta do sebe taky kopne panáka, skočí z toho 8. patra a zabije se. Ten muž tam tak sedí, teď k němu přijde barman a říká: ty vole supermane, ty seš takovej kokot, když chlastáš. Blondýna vstane a křičí: já nevidím, do prdele, já nevidím. Pak otevře oči a řekne: aha. What the fuck? Jde černoch a na rameni má krásného velkého pestrobarevného papouška. Teď jde kolem paní, zastaví se a ptá se: je, ten je krásnej, takovej pěknej, můžete mi říct, odkud ho máte? Z Afriky, je jich tam plno, odpoví papoušek. Cikán, žid a skiny rybaří, chytnou za tou rybku a ta povídá: když mě pustíte, splním každému jedno přání. Taky pustěj. A cikán říká: ať umře žid. A žid: no tak ať umře cikán. A skin: tak já už snad jenom kávičku. Přijde cikán na policii a říká: pan komisar, pan velkomožný, okradli mě před kinem. A co vám ukradli? 30 peněženek. Přijde retardovaná holčička za maminkou a říkají: maminko, dnes mě v tramvaji oslovil muž. Maminka na to: je, to je pěkné, a co hezkého ti řekl? Uhni, pičo. Ježiši. Ptá se malej cikán otce: ty tato, co to je ta práce? Otec na to: to je, když bílej maká a my z toho máme peníze. Ty tato, a nesere to ty bílý? No sere, ale to už je rasismus. Pravda. Mladá pohledná matka kojí ve vlaku dítě, to ale nechce pít. Tak ona říká: jestli nebudeš pít, tak ten prs nabídnu tady pánovi. Senka se několikrát opakuje, až pán vypění: ať se to dítě už sakra rozhodne, já jsem přijel pět stanic. Na silnici po autonehodě leží cikán a běloch. Přijede sanitka a okamžitě spěchá k tomu bílýmu. Cikán začne hulákat: To je rasismus tohleto. Saniták se na něj jenom tak otočí a říká: jakou má ta sanitka barvu? Bílou. Takže ty si počkej na tu svoji. Paní porodí miminko, doktor ho vezme a třískne ho hlavou o zeď. Ta paní: ježiši, pane bože, co to děláte? A doktor se jen tak usměje: já si dělám srandu, ono už bylo stejně mrtvý. Moc černý? Vrátí se Dežo ze školy a chlubí se mamince: mami, dnes se učili počítat do 3 a já uměl do 4. Je to tím, že jsem cikán? A maminka: ne, to je tím, že jsi inteligentní. Druhý den zase přijde Dežo ze školy a chlubí se mamince: mami, dnes se učili první písmenka ABCD. ABC. Já uměl i D a E. Je to tím, že jsem cikán? Maminka: ne, to je tím, že jsi inteligentní. Třetí den se to opakuje znova. Mami, dnes u nás ve škole byl pan doktor. Všichni ho měli takovýho malýho, my jsme se museli slíhnout a já ho měl takovýho velkýho. To je tím, že jsem inteligentní? Maminka: ne, to je tím, že ti je 19. Tvoje máma je tak tlustá, že když ji někdo zabije, tak má killing spree. Na dálnici je zácpa, šílená fronta aut, řidiči vylejzaj a ptaj se, co se děje. Zepředu jde jeden chlapek a říká: silnice zatarasila skupina cikánů, kteří vyhrožují, že když nedostanou 20 tisíc, tak se zapálej. Tak dělám sbírku. A ostatní se ptají: a kolik už jste vybral? 30 litrů benzínu a 16 litrů nafty. Víte, co má cikán bílýho? Poslouchat. Jdou dvě ženy s kočárkem a najednou jedna zakopne, pustí kočárek. Ten jede z kopce dolů až na silnici a tam ho srazí auto. Dítě je na místě mrtvý. Ta druhá se na ní tak podívá a říká: to nasere, co? What the fuck?
Je po válce a paní učitelka se ptá dětí, jak pomáhali bránit naši zem. Přihlásí se Anička a říká: prosím, prosím, já nosila vojákům jídlo. To je chvályhodné, říká učitelka. A co ti na to odpovídali? Thank you very much, girl, thank you very much. Teď se přihlásí druhý kluk, učitelka ho volá. Tak co Jiříku, co ty? Já ukazoval partizánům cestu do vesnice. A co ti říkali? Spasibo, spasibo. Přihlásí se Honza a učitelka říká: a co ty, Honziku, co jsi dělal ty při válce? Já vojákům pomáhal nabíjet a házet granáty. Oh, to je chvályhodné. A co ti říkali? Sehr gut, Hans! Sehr gut! Paní učitelka zkouší při zeměpisu chlapečka. Hlavní město Německa. Berlín. Hlavní město Anglie. Berlín. Hlavní město Francie. Berlín. Výborně, Adolfe! Ty vole! Mami, mami, mám pro tebe dvě zprávy, jednu dobrou a jednu špatnou, kterou chci slyšet první, ptá se Pepiček maminky. Tak třeba tu dobrou. Dostal jsem jedničku z diktátu. Oh, a co je ta špatná? Že to není pravda. Ráno sedí Janička na posteli a pláče. Přijde k ní maminka a ptá se: co pak se stalo? Nám schořela škola. Ale vždyť se ti to jenom zdálo, pozbuzuje jí maminka. No právě! Příšerně ošklivá ženská, žlutý zuby daleko od sebe, bradavice, vypadaný vlasy, kocoura na rameni, si takhle jde po ulici. Najednou tam vidí takovýho krásného mladého chlapa, tak za ním jde a říká: když uhodneš, co mám za zvíře na rameni, tak se s tebou večer pomiluju. Chlapek takhle neví, bojí se, tak říká: krokodýla. A ona: no, není to tak úplně správně, ale že seš to ty, taky to uznám. Jaký je rozdíl mezi Santou a Židem? Santa jde komínem dolů. Tak to je hodně drsný. Je mladý v lékárně a povídá: nemáte tam nějaký melounový kondomy? Nebo radši jehodový, jehodový. A nemáte tam jabko nebo banán? Za ním je děda a tak nevrle povídá: pohni mladý, chceš šukat nebo vařit kompot? Ženská v galerii se nahlas rozčuluje. Tomuhle vy říkáte umění? Takovýhle mu hnusu? Ne, madam, tomu říkáme zrcadlo. Přijde kouzelník na pánský záchody k jednomu chlapovi a říká: chcete vidět kouzlo? Ano, chci. Cítíte ten palec v prdeli? Ano, cítím. A obě ruce mám nahoře. What the fuck? Ťuk, ťuk. Kdo je tam? Otvor. Aký otvor? Otvor do piči! Takový slovenský vtípek. Malá Zuzka zrovna nebyla nejlepší studentka v nedělní katolické škole. Většinou celý vyučování prospala. Učitelka takhle jednou vyvolávala a zrovna chtěla vyvolat ji a říkala otázku. Řekni mi, Zuzko, kdo vytvořil vesmír? Ta nereagovala, tak chlapec vedle ní šťouchnul zadku kružítkem. Bože všemohoucí! Ano, velmi dobře! Zuzka zase usnula a učitelka pokračovala. Kdo je náš pan a spasitel? Zuzka opět nereagovala, taky chlapec zase trošku šťouchnul do zadku tím kružítkem. Ježíši Kriste! Výborně, Zuzko, dneska ti to jde. Zuzka opět usnula, učitelka pokračovala ve výkladu, ale za chvilku se Zuzky opět zeptala. Zuzko, co řekla Eva Adamovi, když s ním čekala už 23. dítě? Chlapec si zase šťouchnul do zadku kružítkem a Zuzka vylítla a zakřičela. Jestli do mě ještě jednou podneš tu tvoji špičatou věc, tak ti zlobím na půlku a strčím do řiti. Dvě kamarádky sedí v restauraci, najednou jedný poslíček přinese nádhernou kytici. Ta se jukne na přiložený dopis a povídá: a je, to budu mít zase celý víkend roztažený nohy. Druhá kamarádka blondýna se tak zamyslí a říká: to je divný, já je dávám do vázy. Přijde cikán do obchodu a povídá: 3 rohlíky. Obchodník se na něj tak koukne a říká: a co nějaký kouzelný slůvko? Jsem se nějaký posraný Harry Potter a abrakadabra naval rohlíky. Přijde pán k doktorovi. Tak co je vám, pane Novák? Víte, já mám takovou choulostivou věc, kterou bych s váma chtěl probrat. No, povídejte. Víte, já mám 3 koule. Ale tak funkci to nebrání, ne? Jsou všechny v pořádku. No, no to jsou. No tak vidíte, tak je to v pohodě. Pán Novák to teda hned jde zapít do hospody a když je pod parou, tak kamarádům u stolu povídá. Chlapi, sedím se sama všema, že tady s Tondou máme dohromady 5 koulí, o litra se sedím. Kámoši, to není možný tohle, ale když chceš, Tonda se k němu nakloní a říká: hele, podívej se, ale jestli nemáš 4 koule, tak jsme v prdeli. Jde Karkulka po lese a potká Pinokia. Povalí ho na zem, sedne si mu na obličej a říká: zlži. Představ si, mám syna, 53 cm a 3,5 kg. Jdem to zapít. A co tvoje manželka? Ta se to nesmí dozvědět.
Tati, co je to kamzík? Ptá se Pepíček tatínka. Víš, to je taková úplně blbá ryba. Ale vždy skáče po horách. No vidíš, jak je blbá. Jde takhle blázen po ulici a táhne za sebou na vodítku cihlu. Vidí to policajt a říká si, tak si z něj udělám trošku srandu. Přijde k němu a říká, je, vy máte ale krásnýho pejska. Blázen na něj. To jste blázen nebo nepoznáte, že táhnu cihlu? Policajt naštvaně odchází, blázen se otočí a říká, to jsme ho vypekli, viď Alíku? Stojí Američan, Francouz, Čech a Cikán na Eiffelovce. Američan takhle vyhodí dolar a říká, máme jich doma hodně, můžeme si to dovolit. Francouz takhle zahodí láhev šampaňského a říká, máme jich doma hodně, můžeme si to dovolit. Cikán se takhle otočí na Čech a říká, ne, aby ti napadla nějaká pičovina. Požralý chlap to naše do auta dvou homosexuálů a ty chtějí zavolat Poldy. No tak chlapi, jak se domluvíme, já jsem trošku pil, dávám každému litra a jeden na to. René, zavolej policajty, pán nám narazil autíčko a ještě bumbel. No tak chlapi, mě před týdnem vzali řidičák, to by byl pruser, když to necháme, tak vám každému dám 10 000. René, zavolej ty policajty, pán nám narazil autíčko, bumbal a ještě nemá průkazku. No tak mi polivte prdel. René, nikam nevolej, pán začíná vyjednávat. Dofendel. Ne, tam ne, nikdyž. Máma volá učitelce. Nedávejte prosím dětem úkol z matematiky, kde pivo stojí korunu 80. Manžel nemohl celou noc usnout. Jsou dvě ženy na moři a prosí starýho mořskýho vlka, aby jim řekl nějaký vtip. Ale že nemají rádi takový ty sprostý, ať místo každého sprostýho slova zakašle. Tak mořský vlk spustí. Do prdele, teď jsem to skurvil. V Hitlerově vojsku si někdo kýchne a Hitler se zeptá. Kdo to byl? Nikdo se neozve, tak dá Hitler vystřílet první řadu vojáků. Pak se znovu zeptá. Kdo to byl? Zase se nikdo neozve, tak Hitler dá vystřelit i další řadu vojáků. Takhle to bere ještě dvakrát a potom se naposledy zeptá. Kdo to byl? Teď jeden voják se ozve. Já, pane. A Hitler. Naschavy! Tak co nám, babičko, nesete? Ptá se policista u přepážky. Čože? Čo? No, co potřebujete? Čo potřebuju? Nic. Jen jsem vám přišla říct, že mě v parku ošousili dva chlapy. Ale babičko, no tak vážně. A neříká se ošoustali, ale znásilnili. Cože? Naslinili? Ne, na sucho mě dřeli. Ty vole. Obvinili mě za pedofilii a zveřejňování dětské pornografie. Na konci soudního procesu se mě pan soudce zeptal, co říkám na 5 až 6 roků. Sexy asi nebyla správná odpověď. Víš, proč je měsíc lehčí než země? Nevíš? Protože tam není tvoje máma, vole. Pepíček se ptá dědečka. Dědečku, ty jsi byl za války taky partizán? A dědeček na to. Nein! Syn. Tatínku, můžu jít na jednu kalbu? A budeš tam pít? Ne. A budeš tam brát drogy? Ne. A budeš tam s někým spát? No jasně, že ne. Tak proč tam kurva chceš jít? To je pravda. Přijde totálně ožralý chlap z hospody a manželka před něj postaví židli a zeptá se ho. Kolik vidíš židlí? A chlap na to. A v který řadě? V čekárně u zvěrolékaře sedí ratlík, vlčák a doga. Ratlík se zeptá vlčáka. Vlčáku, proč jsi tady? Ale sněd jsem pánovi svačinu, tak dostanu injekci. Tomáš blbý. A proč jsi tady ty ratlíku? Ale rozkousal jsem pánovi pantofle, tak taky dostanu injekci. Tomáš blbý. Podívej se oba na tu dogu a zeptej se. Dogo, proč jsi tady ty? To víte, panička byla v koupelně, bohla se, já jsem to nevydržel, tak jsem jí ho tam šoupnul. Takže taky injekce? Ne, jen zastříhnou drápky. Přijede dcera ze skautského tábora, lehne si na gauč a řekne. Konečně u sebe. Její táta se na ní tak podívá a říká. Jak u sebe, snad u nás, ne? A ona na to, a já myslela nohy. Tvoje máma je tak tlustá, že místo tamponů používá srolovaný matrace. Ou! Jak tohle může někdo vymyslet? Tvoje máma, no. Děda se baví s kamarádem a svěřuje se mu. Hele, Franto, mě poslední dobou vůbec nestojí. Franta mu na to odpoví. Tak je z chleba, to prej pomáhá. Děda okamžitě běží do obchodu a tam říká, dejte mi 3 bochníky chleba, prodavačka na to. Vždyť vám stvrdne. A děda, jo, tak mi jich dejte radši 5.
Ptá se malej velbloud svý maminky. Mami, proč máme tak dlouhý řasy? To, aby nám nelítal písek do očí, když jdeme po poušti. A mami, proč máme tak velký nohy? To, aby se nám nezabořovaly, když jdeme po poušti. A mami, proč máme na zádech ty dva velký hrby? To, abychom neumřeli žízní, když jdeme po poušti. A mami, nemyslí si, že nám to všechno vzalo na hovno? Tvoje máma je tak tlustá, že zlomila větev v rodokmenu. Tvoje máma je tak tlustá, že když jsem sledoval televizi a ona před ní přešla, tak mi utekly 3 díly Harryho Pottera. Tvoje máma je tak stará, že když měla svoje první Vánoce, byly to vlastně úplně první Vánoce. Tvoje máma je tak tlustá, že když si šla zaplávat do moře, tak ji kolonizovali Angličani. Tvoje máma je tak tlustá, že když si stoupne na váhu, tak jí ta váha ukáže pokračování příště. Tvoje máma je tak ošklivá, že její polštář v noci pláče. Tvoje máma je tak tlustá, že když jí Drákula sál krev, dostal z toho cukrovku. Tvoje máma je tak tlustá, že propadne skrz bedrock. Tvoje máma je tak tlustá, že její zadnice zasahuje do paralelního vesmíru. Tvoje máma je tak chlupatá, že i Yeti si ji fotí na mobil. Tvoje máma je tak ošklivá, že když se podívá na cibuli, tak ta cibule začne brečet. Tvoje máma je tak tlustá, že v divadle má nárok na skupinovou slevu. Tvoje máma má tak velký zadek, že když si sedne, tak je o 0,5 metru vyšší. Tvoje máma je tak tlustá, že ji na občanku fotili z vrtulníku. Tvoje máma je tak strašně tlustá, že jí přidělili i vlastní poštovní směrovací číslo. Tvoje máma je tak tlustá, že když si lehne na polštář, udělá z něj prostě radlo. Tvoje máma je tak tlustá, že když měla 3, tak se ti 2 chlapi nikdy neviděli. Tvoje máma je tak tlustá, že se jí v pupíku dělá ozvěna. Tvoje máma je tak tlustá, že na soutěži o nejtlustšího člověka na světě obsadila 1. 3 místa. Tvoje máma je tak tlustá, že když se narodila, tak z toho porodnice dostala strie. Tvoje máma je tak tlustá, že když si fotí selfie, musí si na foťáku nastavit panoráma. Tvoje máma je tak stará, že její rodní číslo je 3. Tvoje máma je tak ošklivá, že když snímá někdo sex po telefonu, dostane z toho ušní infekci. Rybář chytí zlatou rybku a ta mu slíbila, že pokud ji pustí, splní mu 3 přání. Chlapi teda pustí a přeje si: chci být bohatý, chci být zdravý a chci dosahovat orgazmu zároveň se svojí manželkou. Rybka mu teda všechny 3 přání splní, ale on po několika týdnech jde k rybníku a zavolá si zlatou rybku. Hele rybko, s tím 3. přáním musíme něco udělat. A proč? Nefunguje? Ale funguje, akorát si představ, že seš v hospodě se svýma kamarádama, bum, a najednou orgazmus. Žena přijde domů a křičí na manžela: ty kurevníku, vím všechno! Chlap si v klidu luští křížovku a říká: jo, fakt? Australská řeka na 7. V Nízkých Tatrách visí Bača za jednu ruku na stromě a čte si knížku. Teď k němu přijde reportér a říká: dobrý den, Bača. V ráji tu bývá taky Bača, čo má také zvláštné schopnosti. A Bača na to: píčovina. Ministr obrany je pozvaný na zkoušku nového prototypu stíhačky. A jelikož nikdy neletěl, tak pilota upozorňuje, aby s ním lítal opatrně. Poté, co oba nastoupí a vzlétnou, tak pilot udělá prudký obrat doprava. A ministr na to jen: to jsem čekal. Pilot se říká: nikdy neletěl a čekal to? No, to je jedno. Za chvíli udělá pilot s tou stíhačkou přemet a ministr: to jsem taky čekal. Pilot si myslí svoje a na závěr letu udělá se stíhačkou otočku, takže to letadlo letí vzhůru nohama. A ministr na to: tak to jsem teda nečekal. Po přistání se pilot ptá, co to jako mělo znamenat. A ministr na to: to, že se při prvním manévru pochčiju, to jsem čekal. To, že se při druhém manévru poseru, tak to jsem taky čekal. Ale při tom letu vzhůru nohama, že se mi to všechno nalije do helmy, tak to jsem teda nečekal. V Tatranský Lomnici v hotelu bydlí nějaký Arab. A jelikož se každý den ve 3 hodiny modlí, tak si chodí na balkon vyprášit koberec. Teď ho tam tak práší a dole na něj kouká nějaký Bača a povídá: čo, Aladin, neštartuje, neštartuje?
Prezident Obama hledá svého nového poradce, tak vyhlásí konkurs. Přijede za ním nějaký macháček z Česka a povídá mu: Obamo, zruš ten konkurs, já všechny znám a všechno ti zařídím. Tak Obama si ho teda chce vyzkoušet. Jedou do Hollywoodu a tam zrovna Arnold Schwarzenegger točí nějaký film. Vystoupí z auta a když ho Arnold uvidí, tak zakřičí na celý štáb: Pánové, dneska moje padla, je tady macháček, jdeme na pivo. Obamovi to nedá, tak jedou za Madonou. Ta jakmile ho uvidí, skočí mu kolem krku a říká: Macháčku, macháčku, jak se máš, já jsem tě dlouho neviděla. Obama si říká: Tyjo, tak to musím udělat něco těžšího. Tak jedou do Vatikánu a tam se nahoře na balkónu modlí papež. Macháček jde za ním, klekne si vedle něj a modlí se. Teď vidí to náměstí a tam ten Obama se bůsekne na zem. Tak jde za ním do nemocnice a půjde mu: Obamo, co to mělo být, takhle mi dělat ostudu před papežem. A on na to: No víš, macháčku, to, že si za ním ještě šel a nikdo tě nevyhodil, to bych bral. Ale že vedle mě stojící japonský turista říká: Co to tam klečí za chlapa vedle macháčka, tak to už jsem nedal. Ptá se takhle reporter uklízečky na Spartě, jestli to uklízení stadionu nenechalo na ní nějaký psychický následky. Ta jen zahodí koště a začne řvát: Ne, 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 ne. Chlap si takhle doma listuje novinama a říká manželce: Tak si představ, Miluno, že tady píšou, že když někdo jako umře, tak se převtělí a v příštím životě žije jako nějaký zvíře. Manželka na to: No, to já kdybych se převtělila, tak bych chtěla být třeba kráva. A on na to: Ty mě asi vůbec neposloucháš. Bača říká svojí kamarádce: Terka, Terka, taká pěkná si. Vlasy máš pěkné, pěkné. To ti přistane taká to farba. Pěkné, pěkné. A to panky máš pěkné. Pěkné, pěkné. Sluší ti, páči se mi to, páči se mi to. To ti přistane. A ty šaty máš také pěkné. Pěkné, pěkné máš. A ona na to: Bača, ty ma chceš jebať. Aj můdrá si. V Praze jede holka v tramvaji, drží se tyče a má jenom tílko. Tady takovejhle drn. Nastoupí děda se silnýma dioptriema, teď si takhle zčekuje a říká: Hele ty baletko, dej tu nohu dolů a chyť se normálně, ty vole. Víte, proč opička spadla ze stromu? Protože byla mrtvá. Chlap přijde na paralympiádu a nikde ani noha. Musím se ti přiznat, říká jeden kamarád druhýmu. Když mě zastavila ženská a požádala mě, abych jí přispěl na rakovinu, tak jsem jí dal cigáro. Starý děda leží v nemocnici a ptá se zdravotní sestřičky: Sestři, mám nějakou šanci? Ta sestřička se na něj tak podívá a říká: Dědo, já nevím, vy nejste vůbec můj typ. Víš, jak sundáš jednorukýho ze stromu? Zamáváš mu. Sestřičko, kam mě to sakra vezete? Ptá se pacient. No na patologii. Ale vždyť já ještě žiju. No to ano, ale patolog má příští týden dovolenou. Je takhle manžel v nemocnici a jeho manželku operujou. On je z toho celý nervózní, vykouří krabičku cigár, vypije 15 kafí. Fakt je z toho úplně v prdeli. Pak přijde doktor celý zakrvácaný a říká: No není to dobrý, dělali jsme, co jsme mohli. Bohužel, vaše žena utrpěla značnou ztrátu krve a poruchu mozku, takže je v komatu. Nevíme, kdy se probudí, teď si ji tady 14 dní necháme a pak vám ji dáme do domácí péče. Musíte se o ní starat, přebalovat ji, dávat jí jídlo hadičkou, být u ní ve dne v noci, koupat jí žínkou. Ona se možná za 10, za 20 let probudí, ale vy musíte být u toho, jinak by ten šok mohl vrátit zpátky do komatu. A vy pojedete dál v tom přebalování a tak a tak. Ten manžel je z toho úplně špatnej, sune se na zem a začne brečet. Doktor už to nevydrží a řekne: Dělám si prdel, je mrtvá. Ty vole, to je vtip. Víte, proč existuje bílá čokoláda? Aby si černí děti mohli ušpinit hubu. Víš, co dělá židovská holčička na houpačce? Provokuje německýho odstřelovače. Tati, co je to potrat? Zeptej se sestry. Ale já nemám sestru. Cikánce se v porodnici narodí čtyřčata a povídá: Pán doktor, tu si jedno vemte za robotu. Má to dvě nohy a teče z toho krev. Co to je? Půlka psa. Ty vole. Víte, jak uděláte radost mrtvému děťátku? Koupíte mu mrtvé štěňátko. Víš, jaké je nejčastější židovský jméno? Žádný, židi mají přece čísla. Běžela Anička po kolejích. Tralala, tralala, tudum, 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 tudum. Nejoblíbenější nápoj vozíčkářů? Kola. Víš, jaký je rozdíl mezi černochem a srdcem? Srdci neporučíš.
Víte, co dostane černý bez ruky a bez nohy dítě na Vánoce? Rakovinu. U brány do nebe je obrovská tlačenice ženských, který se chtějí dostat do ráje. Přijde k ní svatý Petr a říká: každá, která z vás byla neverná aspoň jednou svýmu manželovi, ať se otočí a jde do pekla. Teď všechny kromě jedný se otočí a jdou. A svatý Petr za nima volá: halo dámy, vemte si prosím vás sebou i tu hluchou. Vrátí se muž ze služební cesty a za dveřma je obrovská kupa strouhanky. Tak ji přeleze a je tam druhá kupa. Tak přeleze i tu druhou a tam za ní je manželka blondýna, která strouhá na struhadle rohlíky. Manžel se ptá, co se děje, a ona na to: no víš miláčku, já jsem ti chtěla k večeři udělat řízky, ale v kuchařce psali strouhejte 3 dny starý rohlíky. Přijde kostra do hospody a říká: jedno pivo a hadr. Chuck Norris jednou zabloudil v lese. Ten les už nikdy nikdo neviděl. Chlap přijde k doktorce, že mu nestojí. Doktorka si říká: to je zajímavý, tak si tady lehněte. Ale vždyť vám stojí. No, stojí mi, ale nestříká. Tak mu ho doktorka začne zběsile honit a za chvíli naštvaně říká: chlape, vždyť vám stojí i stříká, co byste ještě chtěl? Ještě pusinku, paní doktorko. Je rodina na pustém ostrově a připlave k ním zlatá rybka, která jim splní 3 přání. Chlapeček netka: já chci ježka! Táta na to: do piči s ježkem! A máma: ježek z piči ven! Jestli pak víte, kdo jsou největší fanoušci hokeje? No přece Židi, z vlaku jdou rovnou do kotle. Ježíši Krista. Děti přiběhnou za maminkou a křičej: mami, mami, dědeček nás kousnul. A mamka na to: nechte dědečka bejt a vůbec, běžte od tý klece. Víte, co je sexuální poloha na medvěda? Přefiknete 13 a jdete bručet. Přijde pacient k doktorovi a říká: pane doktore, já myslím, že trpím takovým tím rychlým zapomínáním. A doktor na to: jak jste na to přišel? Na co? Spadlo letadlo se 150 cikány. Truchlí obě rodiny. Pracují 2 cikánky na poli, ta jedna vytáhne bramboru a říká: takovýho mám můj dežo. Ta druhá se ptá: tak velikýho. A cikánka odpoví: ne, tak špinavýho. Chuck Norris nedokáže jenom jedno. Vyžít ze slovenský vejplaty. Přijdou 3 pražáci do hospody v Ostravě a vesele se vybavují. Po nějaký době se zvedne chlap od stolu štamgastů a jde za nima. Chlapi, je Ostrava lepší pivo jak Staropramen? Pražáci na něj tak nejistě koukají a pak říkají: no, je. Chlápek odejde, ale za chvíli je u stolu znova. Chlapi, máme tady u nás v Ostravě lepší děvuchy, jak jsou u vás? Pražák pohotově odpoví: no to je jasný. Chlap odejde zase ke stolu, ale po minutě se k ním vrátí: tak stejně prý dostanete přes piču. Víte, jak rozesmutníte udržbáře? Zabijete mu celou jeho rodinu. Víte, co to je spánek na veverku? Že vaše manželka usne se žaludem v puse. Sexy holka se ptá kluka: mám náladu celý večer tancovat, pít a souložit. Máš čas? No, jasně, že mám čas. Super, pohlídáš mi psa. Víte, proč se holky ráno drbou na vlasech? Protože nemají koule. Pokud vám to ve vztahu neklape, tak je to určitě tím, že jeden z vás je hrozná kráva. S manželkou jsme si užívali 25 let krásného života. A pak jsme se poznali. Jde vyděšený kněz za papežem a říká: svatý otče, jak se díváte na svět plný pedofilie, pornografie a homosexuality? Papež v klidu odpoví: jedině ve Full HD. Vojáci slaví Silvestr a velitel objedná dokonce i striptease. Dívka se objeví před vojáky a ozve se bouřlivý potlesk. Jak se tak průběžně slíká, tak ten potlesk slábne a slábne. Až když je dívka úplně nahá na podu, tak netleská nikdo. Dívka celá zmatená se zeptá: chlapi, co se děje, to se vám nelíbím? A ze sálu se ozve: líbíš, ale jak máme tleskat jednou rukou? Chuck Norris se vykoupal v radioaktivním jezeře. To jezero získalo speciální schopnosti. Přijde slon na nuda pláž a vidí tam chlapák lenoší. Slon tak kouká, přemýšlí a po hodině hrozně těžkých výpočtů povídá: jak se můžeš s tímhle nažrat, tak to fakt nevím. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi cikánem a dřívím? Dříví vám nezasere cirkulárku. Baví se 2 kolegové v práci. Tak co tvé tchyně? Brzy asi pustí domů. Proč myslíš? Doktor mi říkal, ať se připravím na nejhorší. Přijde takhle banán za mandarinkou a říká: hej mandarinko, dáme sex? A ta mandarinka smutně odpoví: víš, já nemůžu, banáne.
Já mám měsíčky. Tenhle for nepochopí malí děti. Janko dostane na Vánoce vláček a tak se ho hned rozbalí. Jakmile si s ním začne hrát, tak křičí. Kokoti nastupovat, kokoti vystupovat. Jeho mamka se tak diví, ale nechá ho, když jsou ty Vánoce, ale za chvilku zase slyší. Kokoti nastupovat, kokoti vystupovat. Jankova máma se našle, vezme mu vláček a říká. Janko, za takéto chování pojdeš na hodinu do kůta. Po té hodině se Janko zase vrátí k vláčku a zase říká. Kokoti nastupovat, kokoti vystupovat. A ty piči, poděkujte za to, že hodinu meškám. Za devatero horami, devatero řekami, devatero lesy stojí taková malá chaloupka a před ní je malá lavička, na který sedí starý dědeček a ten křičí do prdele, proč mám všechno tak skurveně daleko? Tati? No? Co to je skleroza? Nevím, na co ses vůbec ptal? Co? Víte, jak se dělají moravský vína? Dá se svařit? Nedá se. Dá se pražákovi. Víte, jaký je rozdíl mezi cirkulárkou a toaleťákem? Žádný. Stačí kousek a prsty jsou v prdeli. Přijde smrťák na ples seniorů, ukloní se a říká, smím kosit? Když mi půjčíš auto, tak ti ho vykouřím. Chlap jde a beze slova si pustí porno. A po naučení, lepší pták v hrsti, nežli auto na střeše. Babička si v butiku vybírá kabelku a jak si ji tak zkouší před tím zrcadlem, tak si uprdne. Prodavač to uslyší a řekne jí, nic se neděje, až uslyšíte kolik stojí, tak se i poserete. Pepíček říká své hodné sestřičce Aničce. Aničko, ty seš jako sluníčko. Anička se rozzáří štěstím, že její starší bratr pochválil, ale Pepíček pokračuje. Nedá se na tebe dívat. On. Máš hezký trik. Ona. A pod ním. Nic nemám. On. Neboj, to doroste. Tati, tati, co by se stalo, kdybych se nenarodil? Ptá se syn otce. Táta chvíli přemýšlí a pak říká. No, asi bys uschnul na toaleťáku. Sedí dvě mouchy na hovně a jedna si prdne. Ta druhá na to. No fuj, takhle u večeře. Cikánská rodina chytne zlatou rybku a ta jim říká, že když ji pustí, splním jedno přání. Tak táta cikán říká. Celá rodina chceme být bílí. Rybka na to. OK. Když přeplavete tenhle rybník, tak budete bílí. Tak táta plave, přeplave rybník a je bílej. Máma plave, přeplave rybník a je bílá. Dcera taky přeplave rybník a taky je bílá. Syn skočí do vody, po chvíli se začne topit a rybka křičí. Hej Dežo, topí se ti syn? A Dežo na to. Co je mi do cikána? Posluchačka se dovolá do rádia. Haló, dovolala jsem se do rádia? Ano, co si přejete? A to mě jako uslyší všude, jo? Ano, všude, paní. I v obchodech, jo? Ano, taky. Honzo, nekupuj vajíčka. Rita mi jedny donesla. Opakuju, nekupuj vajíčka. Děti jsou jako prdy. Máte rádi jenom ty vlastní. Pán má sprostýho papouška a jednoho dne za ním má přijít jeho přítelkyně. Tak ten chlap tomu papouškovi za nohy přiváže provázky a říká, když zatáhne za jeden, dobrý den, když za druhej, můj pán je dobrý pán. Po nějaký době teda přijde jeho přítelkyně a říká, je, ty máš ale hezkýho papouška. A na co jsou ty provázky? Tak zatáhne za jeden a papoušek, dobrý den, za druhej, můj pán je dobrý pán. A co se stane, když zatáhnu za všechny tři? Tak spadnu na hubu, ty krávo. Adoptovali jsme Černouška a chceme, aby se tu cítil jako doma. Tak mu nedáváme najíst. Jestli pak víte, proč policajti chodí do obchodu posraný? Protože je na dveřích napsáno tlačit. Babička má dva úplně stejný kocoury a neví, jak je má pojmenovat, aby je rozeznala. Tak prvního pojmenuje Mourek a druhýho utopí v řece. V klubu na tanečním parketě je chlápek, na kterém je vidět, že si svůj život pořádně užívá. Breakdance, backflip, moonwalk, kupuje drinky pro celý klub. Manželka se obrátí na manžela a povídá. Vidíš toho chlapa, jak si tam užívá život? Ten mě před 25 lety mě požádal o ruku a já ho odmítla. A manžel na to. Však to taky vypadá, že pořád ještě oslavuje. No co, sichr je sichr, řekla jeptiška a navlíkla kondom na svíčku. Stojí ženská na mostě a chce skočit dolů. Teď k ní přijde bezdomovec a povídá. Ty se chci zabít. Jo, chci, nic mi v životě nevychází. Hele, a nechci si to ještě pořádně rozmyslet, přece jenom tahle rozhodnutí nejdu vzít zpátky. Nemusím si nic rozmýšlet, manžel mě podvádí, máma mi umřela a vyhodili mě z práce. Já už nemám proč žít. Tak tam oba ještě ta chvilku mlčky stojí a pak ten bezdomovec říká. Hele, než skočíš dolů. Nerozdala bys to se mnou? Ženská na to. Co si o mě myslíš? Vypadám snad jako nějaká kurva? Sorry. Tak já počkám dole. Ty vole. Chuck Norris jednou skákal padákem, který se mu neotevřel. Druhý den ho šel reklamovat.
Po parku jdou tři týpci, jeden má dvojku schování, druhý trojku schování a třetí má pětku z biologie. Najednou potkají parádní brunetu pětky kozy, vysportovaná parádní postava a ten s dvojkou schování říká: já k ní přiběhnu a stáhnu jí sukni. Ten s trojkou schování: a já jí stáhnu kalhotky. A ten s pětkou z biologie: a já jí praštím přes čůráka. Víte, co je zákon schválnosti, když má včela alergii na pil? Učitelka volá domů: přijďte si prosina do školky. Táta zvedne telefon a odpoví: co ten fakan zas proved? Nic, ale už je půlnoc. Kdyby někde dítě zapomněl do půlnoci ve školce. Jednoho dne Pepíček nakreslí úplně dokonalou mouchu na lavici. Jde kolem učitelka, uvidí to a praští do lavice tak, že si zlomí ruku. Druhýho dne si teda zavolá Pepíčkovýho tátu do školy a všechno mu řekne. Otec na to: to ještě nic není. Jednou na kama nakreslil tak dokonalou piču, že já se spalil čůráka a děda jazyk. Jestli pak víte, jaký je největší level židovosti? Pecivál. Víte, proč Karkulka nemůže mít děti? No, protože má buchtu v košíku. Chuck Norris je takovej tvrdák, že si u večeře Ládi hrušky dokonce přidal. Děda je v restauraci a pořád se tak upřeně dívá na nějakou holku u vedlejšího stolu, která má na hlavě modrozeleného kohouta. Po chvilce to dívce začne být nepříjemný, tak se na dědu otočí a říká: dědo, co je, to jste snad nikdy v životě neudělal nic bláznivýho? Jo, jo, jednou jsem ožral i ošukal kohouta, tak přemýšlím, jestli nejsi moje dcera. Santa přiletí do Afriky a teď se všechny děti nahrnou a nadšeně se ho ptají: je, Santo, co jsi nám přines? A Santa odpoví: Vám hovno, já nosím dárky jen těm, co hezky papaj. Laco, Fero, Dežo si mají mezi sebe spravedlivě rozdělit 8352 korun. Kolik metrů kolejnic chybí na nádraží? Mladík leze do kupečka ke čtyřem chlapům. Chvíli tam tak sedí, ale pak se osmělí a říká: hej chlapi, slyšel jsem dobrý fór o policajtech. Ten jeden chlap se zvedne a řekne: já jsem policajt. To nevadí, tobě ho řeknu dvakrát. Na břehu jezera sedí dva rybáři a opodál se třetí topí. Po chvilce jeden řekne: Karle, asi jsi měl pravdu. Do záchranné vesty patří polystyren a ne molitan. Uklízečka přijde na policejní stanici s tím, že ji v práci znásilnili. Ten policajt je tak zpovídá, vyslýchá, poslouchá, za chvíli se nasere a říká: sakra ženská, to jste nemohla utíct. A uklízečka: kam? Vlevo zeď, vpravo zeď, přede mnou chlapa, za mnou vytřeno. Krtečkovi se zlomí lopatka a tak si říká: půjdu za Ježičkem, ten má lopatku a určitě mi ji půjčí. Je v půlce cesty a povídá si: no jo? Ale Ježiček je trochu lakomej, co když mi lopatku nepůjčí? Ale už jsem v půlce cesty, nevadí, půjdu dál. Ve tři čtvrtě cesty si Krteček říká: no jo, ale on je fakt docela hodně lakomej, on mi tu lopatku asi fakt nepůjčí. Ale už tam skoro budu, tak jdu dál. Krteček už je skoro u Ježkova doma a říká: ten čurák mi tu lopatičku fakt asi nepůjčí. Tak teda přijde k Ježičkovi domů, vezme šutr, hodí mu ho do okna a zařve na něj: strč si tu skurvenou lopatu do prdele, ty buzerante! Nejčastější obava žen na online seznamkách je to, že se z muže vyklube sériový vrah. Nejčastější obava na online seznamkách pro muže je to, že ta žena bude tlustá, protože tlusté ženy strašně dlouho trvá rozsekat na malinkatý kousky. Když zemřete, tak o tom nevíte a pro ostatní je to těžké. To samé platí, když jste debil. Pokrok v technologiích je zřejmě největší úspěch lidstva. Před 200 lety jste museli zprávu napsat na kus pergamenu husým brkem, zapečetit voskem, někoho pověřit, aby tam tu zprávu na koni dovez, nebo odníst pěšky, ale klidně ho přitom mohli přepadnout banditi. Dneska stačí vytáhnout z kapsy malé elektronické zařízení a během několika vteřin můžete sledovat koně, jak šuká trpaslíka. Jestli nás internetová šikana něco naučila, tak je to fakt, že lidé se raději oběsí, než aby zhubli pár kilo. Nedávno jsem v parku znásilňoval jednu ženskou a ta pořád křičela: ne, ne, myslete na moje děti. A pak, kdo je tady úchyl? Chlap každou noc strašně chrápe. Jeho žena se proto rozhodne vyzkoušet tip své kamarádky a když usnul, nalepila mu pod nos papír od olomouckých sirečků. Chlap zafrkal, přestal chrápat a zeptal se: Marie, spíš? Ne, nespím. Tak se přikry.
Na pracovním pohovoru, co je vaše největší slabost? Asi upřímnost. Nemyslím si, že upřímnost by měla být slabost. Mně je úplně uprdele, co si myslíte. Když jednoho dne syn přijel domů z kolejí, tak nám řekl, že je gay. Dost mě to překvapilo, protože jako malej přece anální sex nesnášel. Schválně, co má společného špenát a anální sex? Když vás do toho nutili jako dítě, v dospělosti to pravděpodobně budete nesnášet. Víte, co to je sarkazmus? Když se vás kanibal zeptá, jestli zůstanete na oběd. Piješ? Ne. Kouříš? Taky ne. Běhaj za ženskýma? Ne. Neříkej mi, že nemáš vůbec žádnou chybu. Jo, jednu mám. A jakou? Strašně lžu. Karkulka jde po lese a vidí zakládou skrčenýho vlka. Je, vlku, ty máš ale velký uši. Vlk najednou vyskočí a utíká pryč. Jenže o 100 metrů dál ho Karkulka zase uvidí skrčenýho za stromem a říká. Je, vlku, ty máš ale velký zuby. Tak vlk zase vyskočí a uteče. Ale o další kousek dál ho Karkulka zase vidí skrčenýho za krmelcem a říká. Je, vlku, ty máš ale velký oči. Vlk už se naštve a zavrčí. Hele, dáš mi už pokoj, to se tady nemůžu normálně v klidu vysrat. U silnice stojí dvě prostitutky, přijde k ním babička a ptá se jich. Na co pak tady čekáte, děvčata? Oni se na sebe podívají a po chvilce povídají. Na cukr, babičko, na cukr. Babička jim teda řekne, že bude čekat s nima. Potom přijede auto, z něj vykoukne muž a povídá babičce. Babičkovi taky? Když já ho tak strašně ráda lížu. Někdy je to velké a někdy je to malé. Někdy je to i měkký a někdy zase tvrdý. Co to je? Písmeno I. Povídá jedna blondýnka druhý. Dnes už nevěřím ničemu. Otevřela jsem dveře s nápisem muži a byl tam jenom záchod. Přijde policajt do práce a povídá. Pánové, jsem geniální. Jak to? Ptají se kolegové. Koupil jsem si Lego, kde bylo napsáno do 3 let a já ho složil za rok. Měli jste někdy sex ve spacáku? Já jo a řeknu vám, že to stojí za hovno. Nemůžeš se hejbat, seš celej spocenej a táborovej vedoucí ti pořád zakrývá hubu. Stojí dva kosmonauti vedle rakety na povrchu měsíce a střídavě se koukají na sebe, na zemi, na raketu. Po chvilce to jeden nevydrží a povídá. No co na mě koukáš? Já tam ty klíče nezabouchnul. V jeden den jsem přišel o 2 nejdůležitější věci v mém životě. O panictví a o práci patologa. Ty dnešní děti mě vždycky pobaví. Ukázal jsem svýmu 3letýmu synovi CD přehrávač a on vůbec netušil, co to je. Protože je slepej. Kapitán řve na vojáka. Vojine Koubo, dneska ráno jsem vás neviděl na ranním maskovacím cvičení. Děkuji, pane. Zaklepe smrtka na dveře jednoho postaršího pána, ten otevře, lekne se a řekne. Ty vole, jdi do prdele. A smrtka na to. Píšu si. Rakovina konečníku. Černá, bílá, červená, černá, bílá. Co to je? Jeptiška padající ze schodů. Dneska jsem byl poprvý u psychiatra a je to totální ztráta času. Vrátil jsem se s víc otázkama, než jsem tam šel. Například, kdo je to Rorschach? A proč namaloval tolik obrázků strejčky, jak mě zneužíval? Tvoje máma je tak tlustá, že i váš rodinný portrét má strie. Tuk tuk, kdo tam? Policie, musíte chvilku počkat, zrovna seru. My víme, telefonní budka má skleněný zdi. Arabská teroristická skupina oznámila, že žádný útok na Českou republiku nechystají. Jejich analytici totiž zjistili, že by se po likvidaci vlády, parlamentu a senátu naše životní úroveň zvedla na 3násobek. Je to hnědé a skáče to na laně. Co to je? Jelen. Vždycky jsem si dělal srandu z mýho slepýho kamaráda. Říkal jsem mu, přečti mi to, je to v Brailově písmu. A podal jsem mu kostku Lega. Vypadá to, že na každý kostce je napsáno. Bys tím už do prdele, Karle. Chuck Norris nikdy nejí med. On žvejká celý včely. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi ústním a rektálním teploměrem? V chuti. Dva teroristi z Al-Kaidy jedou v Bagdádu autem. A jeden povídá druhému. Víš co? Vyhoď mě tady před americkou ambasádou. Víte, jaký je rozdíl mezi penisem a žárovkou? Žádnej, obojí se dá nahradit svíčkou. Jestli pak víte, co se stane, když skřížíte krávu se žralokem? Já ne, ale určitě vím, že bych to nechtěl dojít. Jak se říká bačovi, který jednou rukou objímá ovci a druhou rukou prase? Bisexuál. Je to černý a ťuká to na dveře, co to je?
naše růžová budoucnost. Popiš sebe třema slovama, línej. Víte, jaký je rozdíl mezi růžovou a fialovou vagínou? Asi tak 50 let. Přijde kovboj do baru a povídá. Hele, mám plechovou hubu, tak mi koukej namíchat nějaký pořádně drsnej drink. Barman tam teda něco namíchá, podá to kovbojovi, ale ten se jenom zamračí a povídá. Říkal jsem, že mám plechovou hubu. Barman teda znova něco namíchá, zase to podá kovbojovi, ale ten se znova zamračí. Ty jsi mě neslyšel? Říkám, že mám plechovou hubu. Barman se naštve, vezme skleničku a nalije tam kovbojovi kyselinu. Ten to spokojeně vypije, zaplatí a odejde. Druhý den se ale vrátí a ptá se. Hele, co jsi mi to včera namíchal? Tvrdý drink, odpoví barman. Já jsem si totiž včera pochcel koně a zbyly mi z něj jenom podkovy. Kde jsi v americký hospodě, se ptá Američan Čecha. Hej, tam u vás prej máte problém s imigrantama, co k vám připlouvají po vodě. Jo, to máme, odpoví Čech. Ale od vedlejšího stolu se ozve Indián. Taky jsme to u nás kdysi podcenili. Víte, jaký je rozdíl mezi och a ach? Asi tak 5 cm. Víš, co udělá slepej, když mu dáš šmirgl papír? Nic, nepřečte to. Povídá lord svýmu sluhovi. Jean, bouchni do zdi. A proč, pane? Jsem rozlobený. Rodiče mají dvě děti, pesimistu a optimistu. A zrovna se blížej Vánoce, tak se rozhodnou, že si je trošku vyzkoušej. Proto pro pesimistu vykoupí celý obchod s hračkama. A optimistovi dají jenom kupu hnoje. Večer zazvoní zvoneček a děti běží do svých pokojů. Jenže z pokoje pesimisty slyší rodiče pláč, tak jdou za ním a ten jim povídá. Takových věcí, co mám rozbalovat a většina je na baterky, co když se mi vybijou nebo se to celý rozbije a děti mi budou závidět, to je hrůza. Ale z pokoje optimisty slyšejí rodiče smích. Tak se jdou za ním podívat a ten jim povídá. Je, kupáne, že by tu byl někde poník? Žena říká manželovi. Jsem tlustá, hnusná a stará. Nemůžeš mi říct něco povzbudivýho? No na to, kolik tě je, tak pořád dobře vidíš. Nenávidím lidi, co berou drogy. Hlavně celníky. Je to červený a hejbe se to, co to je? Dítě se šípem v hlavě. Víš, co se stane, když o půlnoci třikrát do zrcadla zakřičíš krvavá Mary? Přijde tvoje máma, řekne, aby zdržel piču a šel hned chrápat. Baví se dva admini a jeden povídá tomu druhému. Kámoš včera schodil hlavní server. On je hacker? Povídá druhý. Ne, je to debil. Někteří lidé jsou jako pružina. Úplně k ničemu. Ale vykouzlí vám úsměv na tváři pokaždé, když padají ze schodů. Co říká slepej, když meje struhadlo? No teda takovouhle píčovinu jsem ještě nikdy nečet. Víš, jaký je rozdíl mezi talířem a ženou? Talíř můžeš vylízat do sucha. Ve vlaku v kupé jede 5 cestujících a všichni luštějí stejnou křížovku. Jeden z nich se zeptá. Prosím vás, nevíte, jak se řekne část dámského těla na 4, začíná to P a končí to A? Všichni zvednou oči a mlčí. Jenom starší paní řekne. No přece pata! V tom se ozve kněz, který taky luští a potichu se zeptá. Prosím vás, nemáte někdo gumu? Dívka nakupuje v supermarketu. Jedno mýdlo, jeden kartáček na zuby, jednu pastu, jeden chleba, jeden litr mlíka, jedno jabko, jeden salát, jedno rajče, jedno zelí, jednu mraženou večeři a jeden dílek pizzy. Chlapec na pokladně se na ní podívá, usměje se a řekne. Svobodná? Dívka se ostýchavě usměje a odpoví. Jak jste to poznal? No, protože jste hnusná. Ty vole. Ráno se chlap probudí v posteli s ohromnou kocovinou po velkým nočním tahu. Vedle sebe ale uvidí spící ženu, tak se zděsí a běží do koupelny. Kouká do zrcadla a z pusy mu visí šňůrka. Taky pomalu tahá ven a říká si. Ať je to čaj, prosím, ať je to čaj. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi žumpou a ženskou? Žádnej, buď je nasraná, nebo vyčerpaná. Já mám vlastně rád každýho. Někoho mám rád blízko sebe, někomu se rád vyhýbám a někoho bych i hned poslal rád do prdele. Dnešní mládež je jako králík. Má ráda sex a trávu. Láska bolí, ale víc než láska. Bolí, když si malíček ukopneš voroh postele. P-
poslouchat ženy je jako číst smluvní podmínky. Nemusíš je chápat, stačí jenom souhlasit. Holka říká klukovi, víš o tom, že je vědecky dokázaný, že když dva lidi mají spolu sex a usmívají se, tak mají pak krásný dítě? Ach, kluk odpoví, no, škoda, že to nevěděli vaši. Žena to dostane jednou za měsíc a trvá to 4 až 5 dní. Co to je? Manželova výplata. Muž a žena, kteří se nikdy předtím neviděli, se potkají v lůžkovém voze v jednom kupé. Po takových těch prvních rozpakách se dohodnou, že žena bude spát nahoře a muž dole. Uprostřed noci se ale žena probudí a vzbudí i muže. Prosím vás, omlouvám se, že otravuju, ale nemohl byste se jít zeptat strojvedoucího, jestli nemá ještě jednu deku navíc, je mi hrozná zima. Ale muž na to, mám lepší nápad. Co kdybychom si zahrali na to, že jsme manželé? Žena se usměje a povídá. No, vlastně proč ne? A muž na to. Dobře, tak neotravuj a běž se zeptat sama. Po 20letém manželství se chlap zeptá při milování manželky. Miláčku, ty se slekla. Ne, proč? No, že se spohnula. Gynekolog přijímá v pondělí novou sestřičku do ordinace. A kromě běžných otázek se jí zeptá taky na jedno zvláštní. Kolik jste měla sexuálních partnerů? Sestřička se zamyslí a povídá. No, asi 5 nebo 6. No, to není příliš mnoho, odpoví lékař. Já vím, on to byl nudný víkend. Muž přijde domů ožralej na plech. A jeho manželka mu už ve dveřích dá pořádnou facku a zeptá se ho. Budeš ještě pít? Muž mlčí. Tak mu manželka dá ještě z druhé strany pořádnou facku. A zase se ho zeptá. Tak co, budeš ještě pít? Muž nechápe a nakonec řekne. Nalej, co se mě furt ptáš? Vztah mezi klukem a holkou je jako příklad z matiky. Nevím jak ostatním, ale mně to prostě nevychází. Jede rytíř kolem klášterní zdi. V zahradě vidí ale krásnou mladou jeptišku, jak se tam nahá opaluje. Bez váhání přeskočí tu zeď a pomiluje se s ní. Jeptiška potom vstane a povídá. Dnes matce představené oznámím, že jsem byla 3x znásilněná. Rytíř se ale udiveně ptá. Jak to, že 3x? No, doufám, že nikam nespěcháte. Jde bába po silnici a vidí nabouraný hasiče do stromu, tak povídá. Vy flákači máte hasit a ne hořet! Přijde blondýnka za gynekologem a říká mu. Pane ptáček, mě nechtějí růst chlupy na vak. No však víte kde. A gynekolog se zeptá. A kolikrát provozujete sexuální praktiky? No, asi tak 20x, 30x do týdne. No ale paní, to se nemůžete divit. Na dálnici přece taky tráva neroste. Chlápek nechal lísteček za oknem svého auta, kde se píše. Zpráva pro zlodě. Nádrž je prázdná, rádio nemám a motor je vylágrovaný. Druhý den ale ke svému autu přijde a na lístečku je dopsáno. Pro majitele auta, takže kola jsou ti vlastně taky na hovno. Jaký je rozdíl mezi Facebookem a ledničkou? Žádnej, chodíte tam každých 5 minut a stejně tam na vás čeká akorát hovno. Jde do baru hokejista a fotbalista. Hokejista na barmana. Jednu whisky s ledem. Ten fotbalista se na něho tak divně podívá a říká. Víte co? Jednu whisky s trávou. V posteli leží muž a žena a nic neříkají. Žena si pomyslí. Leží vedle mě a mlčí. No, ono je pravda, že už jsme spolu dlouho a za ty poslední 3 měsíce jsem docela hodně přibrala. Ani už za stolik nevařím. On mě snad vymění za nějakou jinou. A vedle si muž myslí. Ty vole, moucha na stropě. Jak to ta kurva dělá, že nespadne? Pepíček dostane od tety autíčko a maminka mu připomíná. Pepíčku, co se říká? Já nevím. No, co říkám tatínkovi, když přinese domů výplatu? Aha, tak to je jako všechno. Tenhle můžete v rodině třeba i někdy použít? Babička se ptá vnuka. Tak co chlapče, jak jde život? Ale docela dobrý babi, akorát s tvojí dcerou jsou nějaký neustálý problémy. Jestli pak víte, proč Pepíček dostal k Mikuláši lopatu? Přece, aby si mohl uklidit to hovno, co dostane na Vánoce. Volá jedna blondýnka s horečkou druhý a povídá jí. 38,5 a všechno mě bolí. Druhá blondýnka na to. Pane bože, tak si najdi chlapa, který ho má menšího. Lev má narozeniny a povídá gepardovi. Sežen spoustu pití, ale toho alkoholického, prostě ať je tady spousta chlastu. Z křoví ale vyskočí žába a křičí. Jé, to bude chlastačka,
To bude vožíračka. Leffy ale ignoruje a zavolá si Levharta. Ty seženeš jídlo, ale fakt spoustu jídla, ať je tady hromada jídla, fakt hrozně moc jídla. Žába zase vyskočí z křoví a křičí. Je, to bude žrádlo, to bude bašta. Lev si jí pořád nevšímá a zavolá si tygra. A ty budeš hlídat u vstupu, aby se sem nedostalo žádný otravný zelený zvíře s velkou hubou. A na to žába vyskočí z křoví, poskakuje a radostně řve. To bude krokodýl, ale nasranej. Včera jsme se s manželkou hrozně pohádali, ale nakonec za mnou přilezla po kolenou. A co ti říkala? Vylez spod toho gauče, ty srabácký hovado. Jestli pak víte, milé děti, jak končí cikánská pohádka. A nakonec ukradli i ten zvonec. Každá žena přece umí víc penězi, ale málo která se s nima dokáže i vrátit domů. Zeptal jsem se známýho, lékaře, jestli už měl sex se svojí pacientkou. Rovnou mi dal pěstí. Hold, patologové nemají smysl pro humor. Baví se dva kamarádi. Karle, už víš, co dostaneš k Vánocům? Asi chlapa, včera jsem ho našel u manželky ve skříni. Včera večer jsem byl svojí přítelkyně představit rodině. A moje žena se chovala jako úplnej idiot. Baví se dva milenci. K čemu by si přirovnal náš vztah? Asi k počítání hvězd. Cože, tak nekonečný? Ne, spíš ztráta času. Lékař se ptá pacienta. Kouříte? Tak 10 denně. A jak moc pijete? 2 lahvinky červeného. A poslední otázka, jak často souložíte? Tak 3x do týdne. Zdá se vám to snad moc? A lékař odpoví. Abych řekl pravdu, na faráře docela jo. Žena přijde domů a najde manžele, jak se s dětma kouká na porno. Ty se snad zbláznil? Prosím tě, uklidni se, tohleto je dětský porno. Ty vole. Ve městě se koná anketa první pomoci. Zastaví 23-letýho mladíka a ptají se. Uměl byste poskytnout první pomoc? Myslím, že jo. Dobře, tak vám dáme takový malý příklad. Představte si, že s přítelkyní ležíte doma večer u televize a díváte se na film. Ona se najednou začne dusit. Co uděláte jako první? Nic moc, jen ho o 2 až 3 cm povytáhnu. Jeden chlápek povídá druhýmu. Zasraná zima, klepu se tak strašně moc, že když jsem se ráno šel vychcat, tak jsem si místo toho vyhonil. Jestli pak víte, proč má žena o jedno kolečko víc než kůň? No přece, aby při vytírání nevychlemtala vodu z kýblu. Sedí takhle rodinka večer u stolu a otec povídá. Koupím prase, uděláme zabíjačku, budeme dělat jítrničky, klobásky, ale najednou se zasekne a vrazí synovi takovou obrovskou facku, že spadne ze židle. Manželka na to. Co šílíš, co to děláš, proč ho mlátíš? No už ho vidím, debila, jak to žere bez chleba. Říká jeden chlap druhýmu. Myslím si, že týpek vedle mě je teplej. Snažím se vysrat, ale on na mě furt tak divně čumí. Asi půjdu na jiný pisoár. Rodiče chtějí jít večer na diskotéku, ale mají doma malýho Pepíčka. Tak se rozhodnou, že mu pustí pohádku, dají mu ji do magnetofonu a odejdou. Když jdou ale v noci zpátky, tak se doma ještě svítí. Pomalu otevřou dveře a viděj, jak tam Pepíček buší hlavou do zdi a křičí. Já chci, já chci, já chci. Tak Pepíčku v táta vezme sluchátka a tam zní. Chcete slyšet pohádku? Chcete slyšet pohádku? Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi gynekologem a roznašečem pici? Žádnej. Oba si můžou čuchnout, ale nesmí ochutnat. Měří to 150 cm a nedá se to zabít. Co to je? Simir Gerchan, dálniční policie, Kobra 11. Policista staví řidiče a povídá mu. Pane řidiči, už po 7. vás dneska stavím a říkám vám, že ztrácíte náklad. A řidič na to. A já vám už po 7. říkám, že je námraza a já sypu silnici. Chlap je na záchodě u mušle a najednou se mu začne chtít prdět. Ale jak si tak prdne, tak to přežene a posere si kalhoty. Z toho se mu zvedne žaludek a pozvrací se. Z té ostudy se ale rozbrečí a kvůli tomu mu vyteče z nosu nudle. Vedle stojící chlápek se na něj jen tak podívá a řekne. Ty vole, a ušima bys nic neuměl? Proč si blondýna myslí, že je na měsíci život? Protože se tam v noci svítí. Dva opilci takhle močí před hospodou a najednou k ním přijde policajt. Pánové, tohleto by nešlo, okamžitě přestat, zastrčit a odejít.
Tak teda odejdou, jeden z nich se ale strašně směje, tomu druhýmu to připadá divný a po chvíli se ho zeptá. Prosím tě, Franto, co je, co blbneš, proč se tak směješ? No víš, Honzo, já jsem ho převez. Já jsem zastrčil, šel, ale nepřestal. Jednou takhle poslala babička malýho Johnnyho na americký venkově s kýblem provodu ke skalnímu jezírku. Johnny je ale za chvilku zpátky celý vyděšený a babičce povídá. Babi, v té vodě je krokodýl. Jo, ten tam žije už několik let, ale ten ti nic neudělá. On je z tebe vystrašený úplně stejně jako ty z něho. No ale jestli má on stejný strach jako já, tak ta voda už stejně nebude k pití. Stojí takhle tři ženský u stánku s okurkama a ta jedna povídá prodávajícímu. Prosím vás, já chci tamhle tu dlouhou a hubenou. A ta druhá zase. Já bych chtěla tamhle tu tlustou. A ta třetí povídá. Víte co, a mně je to jedno, já ji mám stejně na salát. Blondýnka stojí před zrcadlem a naklání hlavou sem a tam a usilovně u toho přemýšlí. Najednou se ze spodního patra ozve. Moniko, oběd! A blondýna před zrcadlem. A Monika! Michael Jackson odváží svoji ženu i syna z porodnice a ptá se doktora. Pane doktore, prosím vás, kdy budu moct začít se sexem? A doktor na to odvětí. Pro boha, Michael, počkejte, prosím vás, až aspoň začne chodit. Ježíš kráčí po poušti a najednou potká slepého velebného starce. Co tady hledáš, dobrý muži? Hledám syna. Možná jsem ho potkal, popiš mi ho, vyzve Ježíš. Je ušlechtilý, plný lásky a dobroty a v rukou a nohách má hřebíky. Otče! Zvládne ti Ježíš a padne starci okolo krku. Ten jej pevně sevře do náručí a šťastně vydechne. Pinokio! Jede takhle reportér do Saúdské Arábie, aby se zeptal, jak tam kastrují muže. Doktor mu odpoví a říká, no, vezmeme dvě cihly a jak ty vajíčka lusknou? A reportér se zeptá, nebolí to? To jenom, když tam necháte prsty. Přijde chlápek do hospody s opičkou, sedne si a objedná si. Opička se rozběhne po barovém pultě a tamhle si zobne olivu, tady sní kousek citrónu. Potom skočí na kulečníkový stůl a spolkne celou kouli. Barman to pozoruje a říká, ta vaše opice mi tady spolkla kouli. Na to chlápek, nebojte se, já všechno zaplatím. A odejdou. Za nějaký čas ale do toho baru přijdou znova. Chlápek si objedná a opička zase běhá po barovém stole. Ta uvidí ovocný dort, rozeběhne se k němu, vezme tu třešničku ze zhora, strčí si ji do zadku a pak ji sní. Barman to zase pozoruje a znechuceně říká. Ta vaše opice si právě teďka strčila třešeň do zadku a pak ji sežrala. Fuj. Chlápek na to. No to víte, jak minule sežrala tu kouli, tak teď si všechno přeměřuje. Hele mladý, až uvidíš nějakýho plavce, tak se mu ukaž, pak ho obepluj, znova se mu ukaž, po druhý ho obepluj a až se mu po třetí ukážeš a obepluješ, tak až potom ho sežer. Mladýmu žralokovi to ale všechno vrtá hlavou a ptá se. A nemůže ho sežrat hnedka? A starý žralok na to. No můžeš, ale chceš ho žrat i s hovnama? Mladý frajerský pilot poprvý přistává se svým strojem večer a místo normálního ohlášení se na dispečink ohlásí slovy. Hádej kdo? Dispečink bez váhání vypne všechny světla na přistávací ploše a do vysílačky zahlásí. Hádej kde? Jak se říká anorektičce s kvasinkovou infekcí? Čtvrtlibrák se sýrem. Pokud se ti každý tvůj nápad zdá geniální, měl bys přestat chlastat a jít spát. Chlap onanuje ve vaně a vystříkne to ven na dlaždičky. Když pak vylejzá, tak potom uklouzne a majzne se do hlavy. Za chvilku se zmátoří, vstane a říká. Svině jedny, vlastního tátu byste zabili. Víte, co by chtěla být každá žena? Housenka. Žere, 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 usne a probudí se krásná. Muž si sedne do restaurace, vezme si meníčko, prohlíží si ho a za chvilku přijde servírka a ptá se. Dobrý den, co vám mohu přinést? Rád bych si objednal oběd. A konkrétněji, na co myslíte? Konkrétně myslím na šukání, ale teď bych si dal ten oběd.
Do firmy nastoupí nový šéf, o kterém je známo, že je tvrdák. Poprvé prochází kancelářema a vidí muže, který jen tak stojí, opírá se o zeď a nic nedělá. Tak si pro sebe v duchu řekne, že všem ostatním teďka názorně ukáže, co se dělá s takovýma flákačema, který nic nedělají. Jde k onomu muži a důrazně a nahlas se zeptá. Hej, jaký máš plat? Muž na to trochu překvapeně. 22 tisíc měsíčně? Proč vás to zajímá? Šéf vytáhne peněženku, vyndá z ní 11 tisíc, dá je tomu chlápkovi a říká: tady máš 14-denní plat a teď vypadni, ať už tě tady nikdy nevidím. Tak muž vezme peníze a odejde. Šéf má dobrý pocit, že všem ukázal, jak nestrpí lenochy, a přitom se ptá: může mi někdo z vás říct, co tady vůbec dělalo tohleto líný hovado? A jeden ze zaměstnanců klidně odpoví: dovezlo nám pizzu. Jak končí moderní pohádky? A žili spolu dlouho a šťastně. Až do rána pak jí zavolal taxíka a slíbil, že se jí ozve. Je takhle porodní sál, maminka rodí. A teď miminko už je skoro na cestě, už je skoro venku. Ten doktor ho vezme, vytáhne ho takhle za nožičku ven z té pochvy. Podívá se na ně a najednou si mu začne třískat vozeď. Prostě tam lítá hlava, ruce, krev, prostě vnitřnosti tam roztříská. Za oknem je tatínek, který to pozoruje a říká: ježišmarjo, co se to děje, tam klepe na to okno, najednou vběhne dovnitř, říká: doktore, co jste to udělal? On se na mě tak jako podívá ten doktor a říká: tatínku, já jsem si dělal jenom prdel, on už bylo stejně mrtvý. Ale já jsem jinak, lidi, jako, nejsem věřící, ale jako, jsem slušný člověk, já jsem slušný jasně. Člověk. Maminko, a proč se papá světýlko? A maminka říká: Pepíčku, proč by se papalo světýlko? A on: no já jsem včera slyšel tatínka v místnosti, jak říká: zasni a vem si ho do huby. Ty vole, tak to takovejhle Petr ve skutečnosti. Jde takhle jsem po pláži a šlápne na želvu a želva říká: na co čumíš, debile? Jo. Co to je? Anička se narodila bez rukou. Ťuk, ťuk, kdo tam? No Anička asi ne. Takový černý ty vole. Já jiný neumím. Víte, kde je muž nejvíce naivní? Při sexu. Protože je naivní. Cigán učí svého syna masturbovat. To je zábava, raduje se Dežo. No a to počkej, až ti bude 13. To budeš používat svoje péro. Víte, jaký rozdíl mezi černochom a kýblom hovien? Kýbel. Ty rasista! Starší brácha má 4 roky. Jeho mladší brácha má o polovinu míň. Kolik bude mladšímu bráchovi, když staršímu bráchovi bude 100 let? 98. To jo, on se nenechal nachytat. A hodně lidí řekne 50. No. To jo, no. Tak to bylo všechno, mějte se hezky. V Sudáne doktor váží deti a už tak pozerá na tú váhu, 40 kg. Celkom dobre, pošli si ďalšiu triedu. Víte, jak som na kráľ ruských ropných polí? Benzínu, petrolejovič, naftienku. What the fuck? To tady je. Benzínov, petrolejovič, naftienku. Víte, proč prd smrdí? Aby z toho i hluchý něco měli. Co řekne ženský, co má na obou očích monokl? Nic, už si to říkal dvakrát. Víte, jak se pozná, že český dráhy stávkujou? Nijak. Milenecký pár při sexu. Miláčku, škrábeš mě tam prstínkem. To jsou hodinky. Přijde chlap ke psychologovi a říká: mám problém najít si přátele. Můžeš mi nějak poradit, ty tlustý prase? Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi ptákem a pštrosem? Zkuste si někdy pštrosa narvat do huby. Žena mi říkala, že jí rozbrečí jenom cibule, ale když se mi vo hlavu roztřískal meloun, tak změnila názor. Víte, co má Somálec po obědě? Hlad. Musím se vám k něčemu přiznat. Na porno koukám tak strašně moc často, že než když strčím klíč do dveří, nejdřív tam naflušu. Liliputanka přijde ke gynekologovi a říká: pane doktore, já když chodím, tak mě strašně řeže mezi nohama. Doktor si dá postaví na stůl, chvíli se tam hrabe pod tou sukní, pak ji zas položí a řekne jí, aby se prošla. No pane doktore, vy jste mi úplně pomohl. Co jste s tím vlastně udělal? Ohrnul jsem vám holinky. Sejdou se dvě babičky na zastávce a ta jedna tý druhý povídá: musím se ti k něčemu přiznat,
Mám teďka přítele, včera byl u mě, chvíli jsme si povídali, pak se mu dovolila, aby si šáhnul a nakonec jsme si zpívali židovský písničky. A ta druhá babička na to. Taky se ti musím k něčemu přiznat, taky mám teďka novýho přítele. Včera byl u mě, tak jsme si chvíli povídali, pak se mu dovolila, aby si šáhnul, ale jelikož neznám žádný židovský písničky, tak jsme si parádně zašukali. Tři židi rozkopou malýmu klukovi na pláži písek z hradu a ten na ně křičí. Jen počkejte, až vyrostu, já se vám pomstím! Ale v tom na toho malýho kluka začne křičet i jeho maminka. Adolfe, pojď domů na oběd! Je malá holčička a tají žiletku a čím dál víc se usmívá. Přijde vysmátej chlapeček malý holčice a povídá jí. Řeknu ti takovej for, že ti potom upadnou srandou kozy. Aha, to by už ho někdo říkal. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi policajtem a prostitutkou? Vůbec žádnej. Oba dva stojí na ulici a dělají ostudu svý rodině. Jestli pak víte, jak správná hospodyňka rozdělí kačenu na půl? No, vytáhne si tepláky až pod bradu. Jedou takhle tři muži v autě a najednou vidějí na poli ovci. Ten první povídá, kdyby to byla aspoň Pamela Anderson. Ten druhej. Kdyby to byla aspoň moje stará. A ten třetí. Kdyby byla aspoň větší tma. Přijde chlápek ráno do práce a povídá kolegům. Tak si představte, chlapi, že ráno, když jsi měl vlakem, tak jsem měl orální sex. Kolegové na to uznali. Super, ty vole, pecka, dobře ty. No počkej, nevím, jestli je to zrovna super, dobře nebo pecka, ale co vím, že už nikdy ve vlaku neusnu s otevřenou hubou. Na louce u lesa se pase koza. Najednou z lesa vyletí medvěd a začne tu kozu strašně vojíždět. Ta se otočí a povídá. Medvěde teda, ty jedeš jako ďábel, jak ho máš velkýho a chlupatýho. Medvěd se najednou zarazí, přestane, podívá se dolů a říká. Sakra, já zapomněl na veverku. Vychází takhle inseminátor z kravína, ale najednou se rozrazej dveře, vyběhne kráva a povídá. A pusinku? Pán sedí takhle v kupéčku ve vlaku a povídá spolucestující. Pani, prosím vás, můžete svýmu synovi laskavě říct, aby mě přestal napodobovat? A matka. Pepičko, prosím tě, přestaň ze sebe dělat debila. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi běžícím a letícím králíkem? No, ten letící má na zádech orla. Přijde dědeček do spermabanky a říká sestřice, že by chtěl darovat sperma. Tak tam teda dá kelímek a pošle ho tamhle na záchody. Za hodinu se dědeček vrací celý upocený, vyčerpaný s prázdným kelínkem a povídá tý sestřičce. Sestři, já jsem to nejdřív zkoušel pravou rukou a nic, pak levou rukou a nic, tak jsem to nakonec zkusil oběma a furt nic. Sestřička odpoví, z toho si nic nedělejte, to natrénujete doma. Ale ne, já nemohu otevřít tu sklenici. Dědo, dědo, řekni nějaký vtip, ale prosím tě, místo každého sprostého slova použij třeba zakašlání. No tak, dobře. No do prdela, teď jsem to skurvil. Jde tlustá ženská po ulici, teď se u ní zastaví banda teenagerů a začnou na ní hlásit. Hej Bečko, podívej se na sebe, teď vážíš aspoň 500 kilo. A ona odpoví. I ty lichotníku. Nejmenovaní youtuberi chtějí vyloupit banku. Máme zbraně? Jo, máme. A máme pytle na peníze? Taky máme. A máme i kameru? Prosím tě, na co bys potřeboval kameru? No kdyby nás chytli policajti, tak řekneme, že je to prank, ne? Tvoje máma je tak tlustá, že používá cheaty i na V-Fit. Po těžký autonehodě se na pooperačním probere chlápek a začne řvát na doktora. Pane doktore, já nemůžu nahmatat nohy! No to se nedivte, pane sedláček, když jsme vám amputovali obě ruce. Bačovi se ztratí ovečka a taky začne všude hledat. Přijde do hospody a ptá se hostinskýho. Tož neviděli jste tady moju ovečku? Ne, Bačo, bohužel. No tak já si dám 4 panáky a půjdu dál. Tak si dáš 4 panáky, teď vyjde z hospody, hledá dál. A najednou najde hotel. Tak jde do toho hotelu a ptá se na recepci. Prosím vás, neviděl jste tady moji ovečku? Bohužel, Bačo, neviděli. Dobře, a mohl bych se u vás ubytovat? No víte, Bačo, hele, 3 až 4 hodiny, protože pak nám sem přijde novomanželský pár.
Tak Bača jde nahoru do postele a tam si zdřímne. Za pár hodin ho ale probudí docela divný zvuky, tak se rychle schová pod postel. Teď zaštrachají klíče v zámku, odevřou se dveře, tam je manželský pár, lehnou si na tu postel a ten manžel povídá. Miláčku, ty máš krásný prsa, úplně jako kopce. Co kopce? Hory, z kterých můžu vidět celý svět. V tom vykoukne Bača spod té postele a povídá. Tože neviděl jsi tam i tu moju ovečku? Baví se dva kamarádi po telefonu. Čau kámo, prosím tě, hele, na večer si nic neplánuj, jdi se k Jarinovi. Jak to? No v noci se mu narodilo děcko, tak to jdeme zapít. To je super, a co má? Já nevím, asi ferneta. Ženská rozezná 1000 odstínů růžový, ale ne normálního chlapa od hajzla. Žena na polici hlásí, že jí někdo ukradl peněženku. Tak se policajt ptá. A to jste necítila, jak vám na ní šaha? Jo, cítila, jenže jsem netušila, že mi druhou rukou ukradne peněženku. Křičí ráno kluk na maminku. Mami, mami, v mojí posteli je obluda. Co jsi dotáhl domů z diskotéky, miláčku, to tam prostě máš. Pilot v letadle klasicky informuje cestující, co mají dělat v případě nehody. Když skončí, neuvědomí si, že zapomenul vypnout mikrofon. A povídá druhýmu pilotovi. Kámo, teď si dám kafe a pak přefiknu tu novou letušku. Teď ta letuška celá vyděšená běží celým letadlem, aby řekla kapitánovi, že nevypnul mikrofon. Ale zastaví jeden cestující a povídá. Kam běžíš, prosím tě, víc říkal, že si dá nejdřív kafe. Deliška lesem a najednou z nedalekého křoví slyší. Kri, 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 kri. Tak si říká, to bude dneska asi snadná kořist, to si nechám líbit. A vlítne do toho křoví. Najednou se začne otřásat, ale ozývají se i liščí vzdechy. Najednou z toho křoví vyleze vlk, protáhne se a povídá. Kdybych neuměl ty cizí jazyky, tak si dneska ani nevrznu. Do banky vběhne ozbrojený lupič v masce a zařve. Všichni okamžitě na zem a pokladní ke mně. Tak teda vystrašená pokladní přijde, chlápek si rozepne zip, namíří na ní pistoli a zakřičí. Kuř! No tak pokladní nezbyde nic než kouřit. Dělá to hodně dobře. V tom si lupič strhne masku a povídá. Aha, tak přece to jde. A doma my nemůžeme, doma je nám to protivný. Manželka drhne podlahu, když tam za ní přijde manžel, nadzvedne jí sukni a pořádně ho tam strčí. Ona se jenom tak zvedne a povídá, no ty seš blbej jak ty chlapy v práci. Leží takhle matfizák v posteli a miluje se se svou dívkou. Už se docela blíží k vrcholu a najednou se on zeptá, miláčku, myslíš na to, na co já? A dívka odpoví, ano, ano. Jo, a kolik ti to teda vyšlo? Přijde mladý kovboj do bordelu, ale jelikož je tam prvně, tak si jen tak stoupne ke dveřím a pozoruje, co se děje. Za chvilku se rozlítnou dveře, vstoupí tam takový ostřelný chlápek a zakřičí. 24! Teď se najednou k němu ty děvky seběhnou ze všech stran, on si jednu vybere a odvede si ji na pokoj. Ten mladík to tam nadšeně všechno pozoruje, ale čeká dál. Najednou se rozrazej dveře, vejde tam další kovboj a křičí 29! Zase se slítnou všechny holky, on si zase jednu vybere a odvede si ji nahoru na pokoj. Mladý kovboj už to teda nemůže vydržet, tak vyjde ven z lokálu, teď se vrátí, rozrazí dveře a na plný lokál zařve 13! 13! A nic! Prostitutky se na ně tak divně koukají, občas se nějaký zatlemněj a to je všechno. Inu, zželelo se ho jedné starší dámě, která ho teda vzala za tu ruku a odvedla si ho pomalu nahoru na pokoj. Po chvilce se ale rozrazejí dveře, ta děvka se z toho pokoje vyplazí po všech čtyřech, sotva dejchá, teď se pomalu otočí do toho pokoje na toho kovboje a povídá, příště se hlásí dílka a ne tloušťka. Růže je na prohlídce u doktora, ten ji vyšetří a říká, ať se zítra staví i s manželem. No a druhý den si manžela pozve do ordinace. Podívejte se, vaši manželku zachrání jedině to, když přestanete pít a každý druhý den ji obsouložíte. Muž teda vyjde z ordinace a jeho manželka se ho ptá. Co ti říkal? Prej umřeš, nejsou léky. Marie, dneska tě umiluju k smrti, řekl manžel, lehl si na gauč a usnul. Tak co? Budí ho žena. Co bude? Víš co? Daruj ti život. Potkají se dva chlapy. Tak co? Jak to jde? No a tak chci ti vám povídat asi dvakrát v týdnu. Ale tohle jsem nemyslel, myslím, jak to jde doma. Jo, doma. Tak to už vůbec ne.
Přijde dcerka za maminkou a ptá se jí. Mami, mami, co to je orgasmus? Holka? Já ti ani nevím. Zeptej se tatínka. Milenci v noci po milování. Máš mě rád? Ano, samozřejmě. A uděláš pro mě všechno? Všechno na světě. Nevyvolávej mě prosím tě zítra z matiky. Baví se takhle tři chlapy, kdy je lepší souložit a ten první povídá. Chlapi, nejlepší to je odpoledne. Dáte si pívko, oběd a na gauči je prostě paráda. Druhej na to. Ne, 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 pánové, nejlepší to je takhle na večer. Však to víte, svíčky, romantika, nic lepšího neznám. No a třetí odpoví. Já si nemůžu pomoct, ale nejlepší chlapi, je to prostě ráno. Co ráno? Vždyť ti smrdí z držky, má rozcuchaný vlasy, to je humus. To je sice pravda, ale zase mám jistotu, že jsem první. Myslivec za takhle lesem a spatří úplně nahou dívku přivázanou ke stromu. Ta mu hned začne vyprávět, tak potkala nějakýho chlapa, který přivázal ke stromu a pak znásilnil. A myslivec se ptá. Křičela jste o pomoc? Ano, křičela. A slyšel vás někdo? Ne, neslyšel. Tak to je prima, to si dám taky. Jeden farmář si do začátku koupil 4 ovce a doufal, že se mu rozmnožej a bude je pak moc prodat na vlnu, na maso a na mlíko. Jenže po pár měsících, když se furt nic neděje, volá veterináři s tím, že pořád nejsou oplodnění. Doktor mu poradí, ať zkusí umělý oplodnění. Jenže farmář neví, co to znamená, ale nechce být před doktorem za blbce, tak se ho jenom zeptá, jak pozná, že ty ovce otěhotněly. No a doktor říká, poznáte to jednoduše, místo toho, aby ty ovce postávaly, tak si jen tak lehnou na zem. Farmář poděkoval, zavěsil a pak začal přemýšlet. Farmář nakonec teda usoudil, že je asi musí oplodnit sám, tak všechny 4 ovce naložil na nákladák, odvezl je do lesa a v nějakém temném koutě všechny 4 napustil. Druhý den ráno vstal, kouknul se z okna a zjistil, že všechny ovce normálně stojí. Tak si řekl, že to asi nezafungovalo, znovu je naložil na ten nákladák, odvezl je do lesa a pro jistotu se do každý udělal dvakrát. No třetí ráno zjistil, že zase nic, tak je znova naložil na nákladák, odvezl je a strávil tam s nima celý den. Když se vrátil, tak byl špinavej, vyřízený, jenom se umyl, lehl do postele a v tu ránu spal. Když se další den před obědem vzbudil, neměl ani sílu vstát z postele, tak se manželky zeptal. Co dělají ovce? Leží na zemi? Ne, ne, jsou na korbě auta a jedna troubí na klakson. Přijde chlap za známým doktorem. Franto, prosím tě, dej mi nějaký prášky. Oni o víkendu přijedou 3 holky na chatu, tak si tam chci pořádně užít. No, mám tady něco novýho z USA, tak tady to máš a v pondělí se stav a povyprávěj. V pondělí přijde chlápek do ordinace, ale má ruku v sáře, tak se na něj doktor podívá a říká. Tak co, užil sis? Ne, nepřijeli. Tati, tati, včera jsem měl první sexuální zážitek. Opravdu, chlapče? No tak pojď. Posaď se a vyprávěj. No, já radši postojím. Jedna žena byla velice frustrována manželovou úchylkou, který prostě vždycky chtěl, aby se milovali v naprostý tmě. Říkala si, že tuhle tu úchylku vyléčí léčbou šokem, takže jednou, když byli v tom nejlepším, najednou rozsvítila a nestačila se divit. Manžel měl v ruce okurku, tak na něj najednou začne řvát. Tímhle s tím si mě podváděl celých 10 let, ty impotentní mizero. Manžel klidně odpoví. No, když mluvíme o podvádění, jak mi vysvětlíš naše 2 děti? Víte, proč existují muži? Protože vám vibrátor neposeká trávu. Leží 2 horolezci ve spacáku pod skalou, ale je jim hrozná zima. Tak si teda ty spacáky spojí a za chvilku ten jeden říká. Honíš si, honíš? Ten druhý na to odpoví. Honím. No a ten první říká. Tak si hoň laskavě svýho. Jednou přijde ministr zdravotnictví do nemocnice na inspekci a primář ho provází po jednotlivých odděleních. Teď otevřou dveře od jednoho pokoje a tam všichni pacienti sedějí na postelích a onanujou. Tak se ministr zděsí a říká, co to má znamenat, co tohle je? No to je nová léčebná metoda, pacienti jsou pak více uvolnění. Tak jdou teda dál, najednou otevřou druhý dveře a tam jsou pacienti a normálně šoustají se sestřičkama. No tak tohle to už je moc, co je sakra tohle? Tohle? No to je úplně ta stejná terapie, jenom mají jinou zdravotní pojišťovnu.
V továrně po dovolený se sejdou ženský a baví se o svých nových zážitcích. Když v tom dojde na řadu Aneška, tak se jí kolegyně ptají. Tak co, jak ses měla v Africe? Ale jdu si takhle nějakou džunglí, najednou se tam natáhne nějaká chlupatá ruka, zatáhne mě do křoví a tam mě nějaký opičák třikrát přefikne. A co budeš dělat? Ptaj se kolegyně. No to je těžký. Nezavolá, nenapíše. Kohout se takhle prochází po tržišti, najednou uvidí stánek, kde se grillujou kuřata, na straně přijde blíž a povídá. No jasně, sauny, solárka, kolotoče, pičoviny a na dvoře není koho šukat. Přistoupí chlapík k bankovní přepážce a říká. Můžu si tady otevřít účet? A jaký typ účtu byste si představoval, pane? Říká úřednice. To je snad jedno, ne, kurva? Pardon, pane, zřejmě jsem se přeslechla. Řekl jsem, že to je kurva jedno, prostě nějakej zasraný účet. Takové výrazy, pane, tady ale nemůžete používat. Do prdele, jaký výrazy? Dialog se takhle ještě chvíli rozvíjí, pak to úřednice nevydrží a jde pro hlavního manažera. Ten přichází k zákazníkovi a říká. Nějaký problém, pane? Kurva, jaký problém? Akorát jsem ve sportce vyhrál 62 milionů a chci si tady otevřít jeden zasraný účet. Aha, usměje se mile manažer. A tahle stará píča vám kazí náladu, co? Jestli pak víte, co se vznáší nad masovým hrobem? Kolektivní duch. V drogérii. Jedny šprcky. Prosím vás, jak to mluvíte, ve frontě za váma jsou dámy. Můžu vám to mýdlo zabalit? Ale já jsem nechtěl mýdlo, já jsem chtěl šprcky. Teď já vím, to je jen tak na voko. Ale já je nechci na voko, já je chci na čuráka. Ježiši. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi čápem a kominíkem. Čáp je celý bílej a má černý ocas. No a kominík je celý černý a nežere žáby. Z médií. Justin Bieber se těžce zranil na koni. Ten kůň byl moc divoký. Vyjádří se do médií Justin Bieber. Ten chlapec se ale špatně držel, odpověděl na vyjádření majitel kolotoče. Jestli pak víte, jak si blondýna zlomila nohu při hrabání listí. Spadla ze stromu. Dva chlapy se baví v hospodě. Petře, myslíš si, že psi něco cítí, když mají sex? Kámo, na výčitky už je pozdě. Přijde ostravák s manželkou do obchodu v Praze a vybírají si lednici. Když si teda jednu vyberou, přijdou za prodavačem a ostravák povídá. Fofre mi zabal tu kalexku, pičo. Prodavač teda balí tu lednici a přitom se ptá. Vy jste z Ostravy, že jo? No jasně, jak jsi to poznal? No přece podle té piči. Ostravák se otočí na manželku a povídá. Jsem ti říkal, aby zůstala doma. Víte, jak se smějou emo? No, řežou se smíchy. 150-kilová ženská přijde ke gynekologovi, sedne si na to jeho křeslo a rozsáhne nohy tak, jak se má. Gynekolog sedí na svém místě, takhle se tam kouká, mne si bradu, vrtí hlavou a pak povídá. Milá paní, mohla by se si prosím vás usrat, abych měl aspoň nějaký orientační bod? Dnes mě poprosil 10letý chlapec o cigaretu. Zusa jsem z toho úplně v šoku. 10letý děti a umí pořád poprosit? Včera na autobusové zastávce jsem viděl čekat souseda, trpaslíka. Tak mu říkám, naskoč, hodím tě domů. A on odpovídá, tahni do piči. Nevděčnej malej zmrt, pomyslel jsem si a zapnul jsem si batoh. Moje holka nechala na lednici vzkaz. Nefunguje to, už to dál nevydržím, odcházím k mamince. Otevřel jsem ledničku, světlo svítilo, pivo bylo studený, o čem to kurva mluvila? Děti jsou jako hodinky. Když jim polámete ručičky, tak přestanou ukazovat. Tak do nemocnice přivezou chlapa s těžce popáleným břichem. Doktor ho ošetří a pak mu podává dvě tablety Viagry. No a pacient se zeptá. A to pomůže, pane doktore? Ne, ale alespoň se vám na ty popáleniny nepřilepí deka. Jedna cikánka povídá druhý. Můj Dežo má milenku. A jak jsi to poznala? No za posledního čtvrt roku si už dvakrát umyl nohy. Hrobařova manželka vyčítá svýmu chlapovi, že se vrátil pozdě domů. To jsi jako nemohl přijít dřív? Ne, nemohl. Dneska jsem pochovával nějakého slavného herce a byl takovej aplaus, že jsem ho musel šestkrát vyhrabávat. Boháč sedí na zahradě svojí vily a cpe se jitrnicema. No a za plotem vzadu stojí žebrák a slintá. Chlap se na něj teda podívá a říká. Chceš kousnout? Jo, jo. Kazane, trhej! To je ale pořádně škaredá nevěsta. No dovolte, to je moje dcera. Promiňte, nevěděl jsem, že jste její otec. No dovolte, já jsem její matka.
Přijde hluchej na koncert a říká: tady něco nehraje. Chlápek u soudu: obžalovaný, proč jste zmátil toho pána? Vždyť vám to říkám. Nějakej frajírek, černý brejle, bílá hula, oklepával mi auto. Marie, tady se normálně píše, že 80% Rusů jsou alkoholici. No a těch zbylých 20%? Děti do 3 let. Dežo čte v novinách: hledá se muž asi 40 let, který přepadává na odlehlých místech ženy, osahává je a ukazuje jim svoje přirození. Potom, co tohle dočte, se otočí na manželku a povídá: Eržika, myslíš, že by mi to místo dali? Jednou pozdě v noci se opilec chlubí kamarádovi s novým bytem. No a když vejdou do obýváku, tak si kamarád všimne takovýho velkýho mosazního gongu. Prosím tě, na co máš ten gong? To není gong, to jsou mluvící hodiny. Mluvící hodiny? A jak fungujou? Tak sleduj. Majitel toho bytu teda vezme takovou obrovskou palici a vší silou praští do toho gongu. Ten se hlasitě rozezvučí přes celý panelák a z protější zdi se ozve: ty debile, asi se zbláznil, ne? Teď jsou 3 hodiny ráno. Na pohřbu lidi kondolují manželce. Je mi to líto, ale na druhou stranu váš manžel v té rakvi vypadá opravdu dobře. A manželka na to: teď tím, že už 3 dny nepije. Během návštěvy se návštěvník ptá ředitele, jaký jsou rozhodující kritéria pro to, aby někoho zavřeli do jeho blázince. No a ředitel vysvětluje: no a my napustíme tuto vanu vodou až po okraj a kandidátovi dáme lžičku, hrnek a kýbl, aby tu vanu vyprázdnil. A návštěvník na to: aha, rozumím, takže normální člověk vezme kýbl, aby to šlo rychlejc. A ředitel odpoví: ne, normální člověk vytáhne špunt. Chcete pokoj s balkónem anebo bez? Dva čundráci jdou na túru a po cestě potkají holku, co spravuje píchlý kolo. Jeden tam teda zůstal, protože se jí nabídl, že pomůže, a za chvíli na kole dojede svýho kamaráda. Kámo, ty si to kolo šlohnul? Ne, to ona sama. Normálně jsem jí opravoval tu duši, najednou si sundala kalhotky a zeptala se mě, že si můžu vzít, co chci. Tak jsem si vzal kolo. No, dobře jsi udělal, v těch kalhotkách bys vypadal jak buzerant. Přijde cikan k doktorovi a stěžuje si: pán doktor, já jsem celý bolavý, mě všechno bolí a nemůžu pracovat. A kde pracujete, Dežo? V kamenolomu, je to strašně těžká práce, pán doktor. A od kdy tam pracujete? Od zítřka. Policajti na výcviku. Velitel: Hubáček, jak dlouho vydržíte pod vodou? Asi 2 minuty, pane veliteli. Ha, to nic není, tady Jelínek už je tam 3/4 hodiny. Deborec po sídlišti a vidí, jak v 6. patře stojí babička v okně na židli, mačká si kozy a skáče stopení dolů na zem. No a dole na ulici stojí dědek, čumí takhle nahoru na tu babku, honí si u toho péro a kope do baráku. Ten borec na té ulici absolutně nechápe, co se děje, tak se jde zeptat domovníka, který zrovna v tu dobu zametá před marákem listí. Víte, oni jsou hluchý, babka mu ukazuje, ať skočí pro mlíko, a dědek, že jí mrdá, že jde na fotbal. Mamka doma křičí na svoje dítě: no v týhle minisukni teda ven nepůjdeš. A proč ne, mami? No protože ti z ní čouhají vejce, Petře. Burger je jako menstruace. Základ je mít hodně ubrousku, jinak od toho budete zasraný úplně všude. Ve 3 hodiny se takhle ženská vzbudila a vkradla se do sousední místnosti. Vzala kladivo a rozbila tím 19-palcový monitor, pak všechny CDčka polila lepidlem, ten počítač celý vyhodila z okna a tiskárnu utopila ve vaně. Vzala golfovýho lezmičkama a všechny je hodila do popelnice. No a když už byla venku, tak se vkradla do garáže, kladivem tam totálně rozflákala celý Harley Davidson, pro jistotu mu propíchala ještě 2 pneumatiky a pak se potichoučku spokojeně uklidněná vrátila do ložnice, přitiskla se k boku svýho manžela a s blaženým pocitem usínala, že už teďka veškerý volný čas bude její úžasné nic netušící manžel trávit do konce života s ní. No a měla pravdu, do konce jejího života zbývaly 4 hodiny. Můj pes pokousal nějakýho kluka v parku, takže jsme ho bohužel museli zastřelit. Jinak by to určitě vykecalo rodičům. Baví se 2 chlapy v hospodě. Kámo, já si myslím, že ten Jirka je gay. A jak se to přišel? No podle toho, jak za stopku držel skleničku z Martiny, kdy zrovna vykládal ostatním, jak šoustá kluky do prdele. Leze takhle mraveneček úplně vysílený po poušti a vypadá to, že umře hlady. Když tu náhle umřel horkem.
Na svatební cestě je manželka celá nervózní z toho, jak její manžel je pořád nadrženej. Nakonec celá rozčílená zařve. A dost těch perverzností, od teďka se budeš chovat slušně. Stejně jako doma u stolu. Manžel se na ně vyděšeně podívá, sklouzne pod peřinu a způsobně a slušně si sedne na druhou stranu postele, kde povídá. Takhle je to lepší? Ano, o mnoho lepší, odvětí manželka s pobaveným úsměvem. To je dobře. Miláčku, byla bys tak laskavá a podala mi kundu. V Nobel divadle sedí takhle roztaženej divák přes tři místa. Všimne si ho uvaděčka a povídá mu do ucha. Promiňte, pane, ale můžete obsadit jenom jedno sedadlo? Muž něco zavrčí, ale nehne se, tak uvaděčka ztratí trpělivost. Pane, jestli se nezvednete, tak zavolám ředitele. Muž zase něco zabručí, není mu rozumět, ale nehne se. Tak se uvaděčka fakt naštve, prodere se celou řadou a jde za ředitelem. Za chvíli se vrací i s ředitelem, ale ten taky neuspěje, tak zavolaj policii. Policej takhle oblídne situaci a zase se zeptá toho chlápka. Tak co občane, jak se jmenujete? Adam. Zasténá muž. A odkud jste, Adame, že jen tak zaberete tři sedadla? Z první řady na balkóně. Zvoní telefon, tak ho mladý muž vezme a na druhé straně se ozve. Ahoj, tady je Zuzka, potkali jsme se před čtvrt rokem na Mejdaně, pamatuješ? Zuzka? Před čtvrt rokem? Jen si vzpomeň, bylo to u Mirka. Když jsme skončili, tak jsi mě pak vez domů a cestou jsme zastavili, sklopili jsme sedadla a ty jsi mi říkal, že jsem fajn holka. Jo, Zuzka, to jsem rád, že zavolala. A jak se máš? No, nic moc, jsem těhotná a za čtvrt hodiny si lehnu pod vlak. Ty jsi fakt fajn holka. V obchodě se ptá zákaznice řezníka. A ten mozeček, ten je opravdu čerstvej? Jo, jo, mladá paní, ještě ráno luštil křížovku. Přijede pohřební vůz pod panelák. Vyleze z něj funebrák, vyndá takhle dvě rakve, najednou si sedne a začne jíst svačinu. Nějaká paní z druhého patra si toho všimne a volá na něj. Prosím vás, co to tam děláte? Tady nikdo neumřel, to bych musela vědět. Jenže on dělá, jako kdyby se ho to netýkalo a svačí dál. Tak ta hrozná bába zase. Vždyť vám říkám, tady nikdo neumřel, věděla bych to. Načež funebrák odpoví. Milá paní, nevíte, jestli tady bydlí nějaká Nováková? No, to jsem já. A funebrák odpoví. No, tak vám vezu děti z pionýrského tábora. Po důkladný prohlídce doktor pacientce sdělí, že jí bohužel zbývá už jenom necelý den života. Ta celá zdrcená přijde domů a povídá to manželovi. Víš, Mirku, když je to takhle, tak bych se poslední noc chtěla celou promilovat. No jo, to se ti to říká, když ráno nemusíš vstávat. Přijde takhle chlap do hospody, poručí si tři dvojitý vodky, všechny je do sebe kopne a řekne, tvoj ta ale uměla řídit. Barman neví, co se děje a chlap si poručí další tři dvojitý vodky. Zase je tam do sebe kopne a zas říká, fuj, ta ale uměla řídit. Ten barman se na to tak dívá, je mu to divný, ale chlap si poručí další tři vodky, tak mu je dává. No a když mu je dává, tak se ho ptá, prosím vás, co to má znamenat, že furt říkáte, fuj, ta ale uměla řídit. No podívejte se, do Prahy jsem jel stopem. Zastavila mě taková 80letá babička. Ta řídila, teď chtěla předjet a před náma byl kamion a já jí řekl, bábo, jestli tohle zvládneš, tak ti ji vylížu. Fuj, ta ale uměla řídit. V nejmenovaném kravíně se dojičky dožadovaly předsedy, aby koupil nový mucholapky. Když prosby nepomáhaly, tak se dojičky domluvili, že předsedu vytrestají. Chytli ho, celýho ho kompletně slíkli do naha a přivázali ho ke žlabu. Když pak ráno přišli dojičky do práce, tak svýho představeného viděli úplně, ale totálně zničenýho. Tak ho odvázali a ptali se ho. Tak co předsedo, zničili vás mouchy? Co pak mouchy? Z posledních sil si povzdechl předseda. Mouchy se daly vydržet, ale kránu přišlo telepít. Jestli pak víte, proč emaři chodí všude pozdě? Protože kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. Přijde takhle chlápek s 3metrovým krokodýlem do baru a barman na něj už z dálky volá. Běžte s ním pryč, pokouše mi tady někoho z hostů a já s ním pak budu mít oplejtačky. Ale nepokouše, uklidňuje barmana zákazník. Tohle je krotký krokodýl, koukejte. V tom si rozepne kalhoty, krokodýl otevře hubu, chlap mu tam dá svý přirození a krokodýl poslušně má otevřenou hubu 5 minut. Pak se chlap zase upraví, krokodýl tu hubu zavře
A ten chlápek se ptá lokálu, jestli si to náhodou někdo nechce vyzkoušet. No a zezadu se ozve jeden ožralý chlápek. No já bych to teda zkusil, ale nejsem si úplně jistý, jestli dokážu mít tak dlouho otevřenou hubu. Tchýně má dva zeťáky a tak se rozhodne vyzkoušet. Přijde teda k tomu bohatšímu, ten má na zahradě bazén, ona tam spadne a zeťák neváhá a ihned ji zachrání. A ráno, když se probudí, tak zjistí, že má před barákem zaparkovanou novou Octavii s nápisem Díky, tchýně. Asi po týdnu se teda tchýně rozhodne vyzkoušet i toho druhého zeťáka, ale ten není tak bohatý, nemá bazén, ale zase bydlí u řeky. Takže tchýně spadne do té řeky, teď začíná volat o pomoc, ten zeťák tam jenom tak stojí, pozoruje, jak ta tchýně odplouvá po proudu a utopí se. V noci ale v posteli tak nějak přemýšlí, jaký to je vlastně vůl, že mohl mít novou oktávku. A ráno, když se probudí, tak před barákem má zaparkovaný novej Mercedes a na tom nápis Díky, tchán. Přijde slepec do obchodu, vezme si toho svého slepeckého psa a začne s ním najednou takhle máchat nad hlavou. Kouká na to prodavač celý vyděšený a křičí: Prosím vás, co to s tím psem děláte? A ten slepec: V pohodě, já se jenom rozhlížím. V německém koncentračním táboře řve SSák na vězně. Novák, jaký máte číslo? 45. A jak to, že nemáte 54? Zastřelit. A Jelínek, vy máte jaký číslo? 27. Jak to, že nemáš 72? Zastřelte ho. A Brunner, ty máš jaký číslo? 33. A koho tady chceš vojebat? Zastřelte ho. Přijde takhle chlápek v Praze k pokladně a povídá. Lístek, pičo. A bude to Ostrava Svinov nebo Ostrava Hlavní nádraží? Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi ženskou a kancem? No, ženská nemá tak špinavý ksicht, když má v držce žalud. Dělají to takhle spolu dva homosexuálové, když najednou se jeden zarazí a uteče do koupelny. Za chvíli se ale vrátí a pokračují v sexu. Když je později vyprovázen svým přítelem z bytu, tak ten přítel nahlédne do té koupelny a zděsí se. Všude je sperma. Ty jsi ho tu honil? Ne, nehonil. Ale honil. Podívej se, jak to tam vypadá. Já ti říkám, že jsem si ho nehonil, jenom jsem si trošku usral. Ptá se malej kluk svýho otce v parku. Tati, tati, proč má ta kočička v puse ptáčka? Protože není choulostivá jako tvoje matka. Chlapeček se na pláži ptá svojí babičky. Babi, babi, můžu si hrát s tvýma prsama? Můžeš, Vendo, ale nechoď s nima hluboko do vody. Co to znamená, když ti začne brečet nafukovací pana? Je přeplněná. Jak žena pozná, že má obrovský prsa? Obě si je namydlí, pak se dvakrát otočí doprava a doleva a má umytý záda. Jsou dva sourozenci, chlapeček a holčička, a přijdou Vánoce. Holčička má obrovskou kupu dárků a chlapeček má jenom kopací míč. Tak ta holčička se mu posmívá. Kyš, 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 ty máš jenom míč a podívej, jako mám já kupu dárků. Chlapeček se jenom pootočí a prohodí. To víš, někdo má míč, někdo zase rakovinu. Ženská peskuje svýho manžela na štědrý den. Zase žereš, ty furt jenom žereš. Nežer nebo neuvidíš zlatý prase, uvidíš piču. Počkej. A on říká, nemusím, já už jí vidím. Pepiček povídá u vánočního stromečku. A tyhle všechny dárky mi přinesl Ježíšek? No pochopitelně kdo jiný. Takže to znamená, že vy jste se na mě zase vysrali? 22. června, pátek. 23. června, pátek. 24. června, pátek. Co je to? Erotický deník Robinsona Crusoe. Jdou si takhle dva policajti po parku a najednou toho prvního uštkne zmije. A jelikož ten druhej neví, co má dělat, tak vytáhne příručku a čte. Po chvilce čtení vytáhne kvér, vystřelí do vzduchu, sundá si kalhoty a vysere se na tu uštknutou nohu tomu Poldovi. Ten na to tak udiveně kouká a ptá se, co to děláš? No dělám, co tady píšou, stojí tady, vypalte ránu a potřete sérem. Blondýnka si takhle v krámě vybírá kabelku, jedna se jí zalíbí, ale je moc malá. Tak jde prodavači a ptá se, jestli nemá větší. Jo, tadle, nic se nebojte, paninko, tahleta kabelka je udělaná z předkošky. Stačí, když ji párkrát volíznete a máte z toho kufr. Plave si takhle velrybý samec vedle svojí družky a mrmlá si. Celý svět se snaží zachránit náš druh. Vědci zase dají, ekologové se bouří. Greenpeace se z toho můžou posrat, ale ty ne. Tebe hold bolí hlava. Želva jednou chtěla vidět erotický film, ale bohužel jí do kina nepustili, tak si sedla na patník a začala plakat. Inu tušel kolem mladý muž,
zeptal se želvičky, co se děje, ta mu odpověděla, popsala mu celou situaci a jeho napadlo, že by se mohla skovat do jeho kalhot a když mu koupí lístek, tak ji na ten film propašuje. V knihy si pak rozepne zip a želvička se může v pohodě dívat na ten erotický film. Inu jak řekl, tak se domluvili, sedli si a hned vedle nich se posadil mladý pár. Jenže dívka místo filmu pořád pozorovala toho mladého muže, načež se jí přítel rozlobil a zeptal se jí, na co se tam tak dívá. Ona odpověděla, tak se podívej, má ho venku. A na to její přítel odpověděl, no a co, že ho má venku, však je to erotický film, teď i já ho mám venku. No já vím, ale ten tvůj nežere popcorn. Vyrazej si takhle tři chlápci do bordelu, ale jelikož nemají dost peněz, tak se složí dohromady a za to si koupí jednu kurvu a losujou, kdo bude první. Tak jeden vyhraje, vejde do toho pokoje a ta děvka mu ho hned začne kouřit. V tom ty dva, co čekají, slyší za dveřma strašný řev, teď se otevřou, vyleze chlápek a stěžuje si, že ho má moc velkýho a tý ženský na trh pusu. Tak vejde teda ten druhej a za chvilku je znova slyšet strašný řev. Chlápek zase vyleze, stěžuje si, že ho má ještě většího a natrhnul jí čičinu. No tak vejde třetí chlápek, teď je takovej klid, najednou je slyšet úplně obrovský krutej řev. Ti dva, co tam čekají, se na sebe tak podívají, najednou vyleze ten třetí a povídá. No, já ho nemám zas tak velkýho, tak jsem jí aspoň zlomil ruku. Babička je u doktora a stěžuje si, že její dědeček už prostě nemůže, že už je na to starý. Tak dostane tabletky s ponaučením, že si vždycky má vzít jenom jednu tabletu chvilku před. Večer teda babička připraví pro dědu guláš, akorát při dávkování tam vypadnou úplně všechny tablety. Dědeček to zblajzne, teď se hnedka na bábu vrhne, pomiluje ji jednou, dvakrát, pětkrát. Bába už nemůže, takže se běží skovat. Chvilku je ticho, ale pak najednou začnou bučet krávy, mečet kozy, kdákat slepice, mňoukat kočka a pak se ozývají takový zvláštní rány ze dřevníku. Bábě to teda nedá, jde se podívat ven a vidí tam, jak má dědek péro na špalku a seká kolem něj sekerou. Babka se vyděsí a zavolá, dědku neblbni, vždyť se ještě můžeme užívat. No a dědek na to. Mlč bábo, udělám si špičku a jdu na vlaštovky. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi manželkou a divočákem? No, manželka nemá tak zasranou držku, když hledá žaluda. Dva gejové jdou na procházku do lesa, ale najednou se jednomu začne strašně chtít na záchod, tak zaběhne do křoví, vykadí se a po chvíli křičí. Já nešťastník, potratil jsem, tady je nožička a tady je ručička. Druhý za ním teda zděšeně přiběhne, podívá se a říká. Nezvi ty trumbero, teď ses vykadil na žábu. Paní učitelka povídá dětem. Tak děti, a teď mi řekněte větu, ve které je slovo čelo. Přihlásí se Mařenka a povídá. Tatínek hraje na čelo. Paní učitelka ji pochválí a povídá. Hodné děti, a teď mi řekněte větu, aby tam slovo čelo bylo dvakrát. Přihlásí se Anička a říká. Tatínek hraje na čelo a violončelo. Vy jste šikovné děti a teď mi řekněte větu, aby tam slovo čelo bylo třikrát. No tak se přihlásí Pepíček a povídá. Maminka s tatínkem leželi čelo na čelo a prcali jen to fičelo. Sedí takhle rybař u řeky a chytne zlatou rybku. Ta, aby se zachránila, tak mu poví, že když ji pustí, splní mu jedno přání. Rybář chvíli přemýšlí a pak vyhrkne. Chci, abych močil šampaňský. Ryba mu teda přání vyplní, rybář si jde spokojeně domů a povídá manželce. Přines skleničky, budeme pít šampaňský. A nebo víš co? Počkej, dones jenom jednu, ty budeš pít z lahve. Lojza si řekl, že navštíví své prarodiče a když přišel k jejich baráku, tak viděl, jak tam jeho dědeček sedí na verandě od pasu dolů nahej. Dědečku, prosím tě, co tady děláš? Starej pán jen seděl, koukal do dálky a svýho vnuka úplně ignoroval. Lojza se teda zeptal znova. Dědo, co tady děláš, že seš od pasu dolů nahej? A na to už děda zareagoval. Já ti ani nevím, včera jsem tady seděl bez trička a stuhnul mi krk, takže tohle je nápad tvojí babičky. V salonu na divokém západě se mezi sebou baví dva kovbojové. Já mám nejrychlejší ruku na celém západě. Pěkný, ale já dávám přednost radši ženám. Pepa přistihne svou manželku při nevěře. Tak tohle já mám za všechnu svoji dobrotu? Barák jsem postavil, kožich jsem ti koupil, starám se o tebe, nový auto máme a ty tady za mýma zádama. Tak Hergot, můžete už přestat sakra souložit, když s váma mluvím. Paní učitelka se ptá svých žáků ve škole. Tak milé děti, jestli pak víte, jak se říká muži, který chce mít sex, ale nemůže. Děti nevědí, tak jim paní učitelka napoví. Impotent děti,
impotent. A děti, jak se nazývá muž, který může mít pohlavní sex, ale nechce? Hajzl je to, děti! Hajzl! Policajt má takhle večer obchůzku a jde si přes park, který je vyhlášený tím, že v něm jsou prostitutky. Najednou uvidí takový velký auto, ve kterém se svítí. Tak jde blíž a vevnitř na sedadle řidiče vidí chlápka, jak si čte noviny, a vzadu sedí holčička, která plete svetr. Tak se jich policajt ptá. Co tady vlastně děláte a kolik vám vůbec je? Kluk za volantem říká. No mě je 19 a jí bude za půl hodiny 15. Manžel s manželkou jdou takhle pozo a najednou přijdou ke kleci, kde je obrovský orangutan. Ta manželka, hubená, velký prsa, prostě kost. Taký manžel povídá. Sundej si podprsenku, schválně, co to s ním udělá? Žena teda poslechne, sundá si tu podprsenku a najednou ten orangutan začne strašně řvát, vřískat, jak je nadrženej. No tak chlap zase povídá. Hele, sundej si kalhotky, schválně, co to s ním udělá? Žena teda poslechne, sundá si pomalu kalhotky, ten orangutan už je fakt nepříčetný, všude tam skáče, do všeho mlátí. V tom najednou muž otevře klec, strčí do ní manželku, zavře dveře a povídá. No, a teď mu zkus vysvětlit, že tě bolí hlava. Přijde takhle voják do cizinecký legie v poušti, dojde za velitelem a ten mu povídá. Tady to je jídelna, tady normálně jíme. Tamhle to je společenská místnost, tam se občas díváme na televize nebo tam prostě trávíme volný čas. Voják je ale zvědavý, tak se ještě zeptá. A prosím vás, ženský, jak to tady s nima máte, co? No ženský tady nejsou, ale od toho tamhle máme v ohradu s velbloudama. No fuj, to nikdy. A tak žije voják v poušti, je tam měsíc, je tam 2 měsíce, teď už je fakt strašně nadržený, tak jde za tím velitelem, jestli mu půjčí klíče od té ohrady s velbloudicí. Velitel mu je samozřejmě půjčí, tak si vojáček vleze do té ohrady, je tam hodinu a najednou přijde celý podrásaný a pokopaný a říká veliteli. Prosím vás, to mi řekněte, jak vy to s tou velbloudicí děláte. No, sednem na ní a jedeme za ženskýma do města. Povídají si dva kamarádi v hospodě. Jirko, já už nemůžu, já jsem úplně silama na dně. Moje manželka to ode mě chce každý den 3x. Ráno mě kvůli tomu budí. V poledne, večer, já nevím sakra, co mám dělat, já už takhle dál nemůžu. A kamarád mu na to odpoví. No vidíš, co jsem ti říkal, neber si ošklivku, budeš na to sám. Žena si takhle jednou rychle zavolá svýho manžela, že s ním chce okamžitě sex. No tak se stane a muž se jí potom ptá. Prosím tě, Mařeno, co tě to tak najednou popadlo? Ale, vařím vejce, rozbily se mi hodiny a potřebovala jsem přesně odměřit 3 minuty. Matka jde kolem ložnice své dcery a najednou slyší takový divný bzučivý zvuk. Tak otevře pomalinku dveře a najednou tam uvidí svoji dceru, jak používá vibrátor. Otřeseně se zeptá. Ježíš, dítě moje, co to děláš? Mami, je mi 35, nejsem vdaná, nemám děti a tahleta věc mi celkem slušně nahradí manžela, tak prosím tě, vypadni. Příští den jde kolem ložnice dcery její otec a taky u dveří slyší divný bzučivý zvuk. Tak otevře dveře a na dotaz, co tam dělá, mu dcera odpoví. Tati, prosím tě, nech mě, bejte mi 35, jsem sama a tahle věc mi celkem slušně nahradí manžela. Tak prosím tě, nechte mě už bejt a odejděte. O pár dní později se mamka vrací z nákupu, položí ho na tu kuchyňskou linku a najednou slyší divný bzučivý zvuk, který ale nejde z ložnice, nýbrž z obýváku. Tak se tam jde podívat a vidí svýho manžela, jak tam zírá na televizi, vedle něj sedí vibrátor a bzučí jako šílený. Ježíš Maria, prosím tě, co to tady děláš? A manžel klidně odpoví. Co by? Dívám se se zeďákem na fotbal. V noci někdo zabuší na okno ložnice u hajnýho a mumlá. Hajnej, někdo ti šuká manželku. Hajnej se posadí v posteli, ale vidí, že manželka vedle něj normálně spí. Jenže za 10 minut se klepání a mumlání ozve znovu. Tak hajnej vylítne před hájovnu, teď si takhle obejde, všude se dívá do všech rohů a zákoutí. Najednou přijde k tomu v oknu, takhle se do něj podívá a vidí tam, jak se jeho manželka normálně miluje s mladým týpkem. Hajnej jim tak zakroutí hlavou a povídá, no to je divný, z toho úhlu to fakt vypadá, že se tam někdo miluje s mojí ženou. Dámy, jestli pak víte, co je pro chlapa milostná předehra. Marie, už jsem doma. Chlap si jde koupit Viagru a lékárnice mu povídá, ať si vezme jenom půlku prášku, že je to opravdu silný. No tak muž přijde domů, vezme nůž,
Takhle ten prášek rozpulí, jenže půlka mu vlítne přímo do klece s kanárkem, který okamžitě sezobne. Chlap je z toho najednou úplně na mrtvici, tak rychle volá veterináři, co má dělat, a ten mu poradí, aby toho kanárka šoupnul někam do chladu a tmy minimálně na 2 hodiny, že mu to pomůže. No jo, jenže doma není žádná chladná a temná místnost, tak chlapa napadne, že ho na 5 minut dá do mrazáku, že mu to snad pomůže. Samozřejmě na něj zapomene, takže mrazák celý vyděšený otevře až po 3 hodinách. No a tam najednou uvidí kanárka celýho spoceného, jak drží v ruce kuře a povídá. Sakra chlape, 3 hodiny mi trvalo, než se mu roztáhnul nohy. Žena přijde ke gynekologovi a na dotaz, s čím tam přichází, mu odpoví. Víte, pane doktore, to je takový choulostivý. Já jsem se opalovala úplně celá nahá a najednou mi tam vlítla včela. Doktor povídá. Na tohle můžu použít 2 způsoby. Buď to přírodní, nebo umělej. A co je to ten přírodní? No, natáhnu si kondom, potřu si žalud medem, vrazím vám ho tam, včela se přilepí a já ji prostě vytáhnu. Paní teda souhlasí, tak ho tam doktor zasune, jenže najednou začne lítat jako fretka. Ale pane doktore, to jsme si nedomluvili. Změnil jsem rozhodnutí, já tu bestii utluču. Přijde takhle stará paní k doktorovi s prostřeleným kolenem. Ježíš proboha, babi, co se vám stalo? Ale chtěla jsem spáchat sebevraždu. A proč jste se střelila do kolena? No víte, manžel mi poradil, že se mám střelit 2 centiáky pod bradavku. Jede takhle rychlík z Teplic do Prahy, najednou sjede z těch kolejí, jede přes pole, chvilku přes les a najednou se zase vrátí na koleje. Průvodčí rychle utíká za strojvedoucím, vtrhne do kabiny a říká: Proboha, chlape, co blbneš? A strojvedoucí na to: No, normálně si jedu a najednou přede mnou leží na koleji chlap. Co bys dělal ty? No já nevím, asi bych ho přejel. Vidíš, to jsem chtěl taky a ten parchant mi utek do pole. Svatý Petr si všimne, že před nebeskou bránou tak nervózně pochoduje sem a tam chlápek, tak vyjde tedy ven a ptá se ho. Jdete dovnitř nebo ne? Ještě chvilku prosím. Chlápek se nervózně podívá na hodinky a zase tam začne pochodovat. Tak svatý Petr odejde, jenže po 5 minutách se vrátí a ptá se ho znova. Chlápek se zastaví a povídá. Prosím vás, já vím, že víte, že jsem mrtvej, já taky vím, že jsem mrtvej, ale mohl by to sakra někdo říct těm dole na ambulanci? Inzerát. Ztratil se pes, má jenom 3 nohy. Zvláštní značka, když čůrá, padá. Potkají se 2 sousedi a jeden povídá. Ale co pak, pane Novák, vždyť vaše tchyně má dneska pohřeb a vy normálně jdete do práce. No to víte, nejdřív práce, potom zábava. Žáci ve škole stále hledí na mapu a nedávají pozor. Co to tam děláte, táže se pan učitel. Prosím, u Prahy sedí moucha. Ano. Tak všechno. To je tak blbý. Já je možná budu číst, to asi bude vypadat líp. Kam patří žába? Táže se učitel. Prosím, do vody, odpovídají děti. Já ani nevím, jak na tohle s to mám reagovat, jestli o tom mám něco říct, o tom vtipu, protože je hroznej. Dáme si nějaký delší. V první třídě napomíná paní učitelka malé žáčky. Nesmíte křičet jeden přes druhého, musíte zvednout ruku, chcete-li něco. V poslední lavici se rychle vstyčí malá ručička. Nu, vidíte, pravila paní učitelka, jako tamhle Toníček. Co pak Toníčku, co pak potřebuješ? Toníček povstává a hlásí odhodlaně. Já potřebuju rohlík. Jako jsou tu 2 věci, co ty stoletý vtipy mají dobrý. Za prvý, evidentně se všichni obejdou bez prostých slov. A za druhý, v té době evidentně lidem nevadilo, když ty fóry nebyly vtipný. Tak je dost možný, že ze všech těch knížek, co jsou 80 let starý, jsem si na fóry vybral tu nejhorší. Tady asi nejhorší vtip v celý ty knížce. Učili jsme se 5. pádu podstatých men ve větách. Vyvolaný žák radostně řekl, Knedlíku, já tě sním. S chutí jsme se zasmáli, neboť se přitom díval na Jindřicha Knedlíka. Jo. Jako já přemýšlím, že bych šel za babičkou s touhle knížkou a nějaký vtipí řek, jestli si je třeba pamatuje, nebo jestli si tohleto fakt vyprávili. Heč, náš dědeček a babička budou mít zlatou svatbu. To mě budeš povídat? Kde pak byste vy vzali na zlato? The fuck? Jelikož jsme v té době byli ještě Československo, tak tahle knížka je psaná jak česky, tak slovensky. Tak si povíme pár prvotřídních předválečných slovenských fórů. Ako prospěvá můj son, pán učitel? Nedává pozor stále, ak by driemal. Nič preto, pán učitel, to v něm driemá talent. Tyhle fóry si vypravili za nás. Tenhle vtip evidentně byl, ale je pořád i aktuální.
Každopádně jdeme na další. A co pak, že už zpíváš vánoční koledy? Však máme teprve listopad. Jak chcem si to odbavit, zakať keď nejsou velikém razy. To je třeba funny, jaký to bylo v tehdejší době, že lidem evidentně jakoby v těch vtipech vadili vánoční koledy už v listopadu. Kdyby žili v dnešní době a šli by se podívat do obchoďáků, tak tam jsou vánoční koledy už od října. Dřív se holt nehrálo na takový marketing. Janko, prečo pláčeš? Moji bratia mají prázdniny a já ještě nemám. No, a prečo nemáš? Já ještě nechodím do školy. Tohle si myslím, že asi malí děti říkají normálně. Každopádně podle těch vtipů, co teďka čtu, tak to vypadá, že ten týpek, co to psal, tam potom napsal i své vlastní vyjádření, protože třeba tohle je i součást vtipu. Pan učitel nám vyprávěl, že Krtek snídeně tolik žížal, kolik sám váží. Tu jeden žáček vyskočil a ptal se, a prosím, jak to ví, kolik sám váží? Všichni jsme se dali do smíchu, že nás nikdo nemohl ani utěšit. Ta poslední věta byla furt součástí toho vtipu. Já nevím, i vám přijdou ty fóry tak strašně trapný? My když jsme si to četli s Atym a Čmelákem, tak jsme se u toho smáli, protože to fakt bylo hrozný. Tenhle si myslím, že když se nad tím člověk zamyslí, tak je vtipný. Matka, proč pak se pořád scházíš s takovými hrubými kluky? Proč si nehraješ s některými z těch hodných chlapečků? Kluk, protože jim to jejich maminky nedovolí. Tenhle je třeba dobrý. Není na záchvat smíchu, ale pobaví. V tomhle fóru je vidět, že to je fakt opravdu stará knížka. Na hokejový zápas, je to tam napsáno anglicky, hockeyový, na hokejový zápas dívá se venkovský staroušek se svou ženou. Heleď tatíku, praví babička. To jsou divné zábavy. Jednu mu ulít kramflek a teď se o něj perou. V dějepise se pan učitel ptá Frantíka, kdy se v Čechách usadili první lidé. Soused Pepík Frantíkovi napovídá. Když je bolely nohy. Ach jo, ty jsou takový nevinný ty vtipy. Když já hledám v tuhle chvíli nějaký fóry, který bych řekl do videa, tak jsou všichni tak strašně sprostý a perverzní. Já to zkusím nějaký najít, jestli tam je nějaký taky. Mám tady nejvíc sprostej vtip z celý knihy. Pan učitel vykládá. Pohádky obyčejně začínají. Byl jednou jeden král. A Vilma vpadne. A ten za bačkoru stál. Teda, vydavatelství v 36. tohleto už bylo na hraně. Ale tohleto evidentně v té době na hraně vůbec nebylo. Cikáně žebrá. Ustrňte se, nemá maměnky ani rodičů. Já to nechápu. Jestli se v té době bavili tím, že cikáni nemají rodiče, tak... Bože, prostě fóry o cikánech jeli, jedou a asi ještě jako jet budou. Tady je nadávka, tady v tom vtipu je nadávka. Hajný natrefí v lese na dva kluky, kteří si právě jedou se sekirou a pilkou oříznout vánoční stromeček. Prach, cucky element, kluci sakulenský, kam jdete? Na houby vzácný pan tátíku. Prach, cucky element, kluci sakulenský. Prach, cucky element. Dneska by se asi jenom řeklo, smradi, kam jdete? Prach, cucky element, to mělo šťávu. Mařenko, vyber ten salát. A kde je mýdlo, mamičko? Kameňák. Suchý fóry, ty mám rád. Kašpárkovi žerty. Z čeho povstal velbloud? Děti hádají, ale nakonec se poddají. Tak já vám to povím, z komára. Jak to, že z komára? No vždyť se říká, děláte z komára velblouda. Jako mě je 25, já nevím, jako jestli tohle to byla přímo jakoby ta řektačka pro děcka třeba od 10 let a jestli to 10letým dětem přijde vtipný, ale já nevím. Tady je třeba vtip, který absolutně nechápu a nevím, v čem je vtipnej a jaká je pointa. Děti, vyklodoval jsem košík ořechů, já je vyhodím na střechu, které spadnou dolů budou moje, a které zůstanou, budou vaše. Ano, ale zase jsme si z tohohle vtipu aspoň něco vzali, že před 80 lety se koledovaly ořechy. Cyklista jel na kole a přejel si břicho. To je asi nějaká hádanka. Svou vlastní rukou. Každý má jiný smysl pro humor. Ale před 100 lety evidentně žádný nebyl. Víte, co já vás nebudu trápit a řeknu vám poslední naprosto libovej for. Byla velká bouřka. Mánička se tulila k mamince a ustrašeně hleděla do oken. I neboj se, to andělíčkové převrhly židly, těšila jí maminka. V tom silně zahřmělo a někde uhodilo. Maminko, vykřikla mánička, teď převrhly almaru.
probíhá druhá světová válka a ke čtyřem německým vojákům se pomalu blížejí Rusáci. Ty Němci teda spanikaři a nenapadne nic jiného, než že se schovají do studny. Ale aby to nebylo tak nápadný, tak se rozhodli, že budou dělat ozvěnu. Za 3 minuty Rusáci kolem studny procházejí a říkají, že by v lese, a ze studny se ozve, že by v lese, ha, že by ve studni, ha, že by ve studni, zkusme tam hodit granát, a ze studny se ozve, že by v lese. Můj syn s Downovým syndromem chytil dneska záchvat vzteku a rozbil velkou skleněnou mísu na puding. Teď abych s tím kreténem začal chodit k holiči. Syn přijde domů a má takovou velkou blejskavou náušnici v uchu. Když to vidí jeho táta, tak mu povídá. Víš, synu, od nepaměti nosili náušnice pouze 2 typy lidí. Piráti a buzeranti. Teď se jdu pomalu podívat k oknu a jestli tam nebude zaparkovaná loď, tak si mě nepřej. Povídej si 2 kamarádi. Kámo, sorry, ale musím ti něco říct. Včera jsem viděl tvoji holku, jak šla s nějakým jiným klukem do té nový pizzerky. A ten druhý kamarád odpoví. Děláš si prdel. Ty vole, to je mrcha. Ona mi neřekla, že je tady nová pizzerie. Manžel má takhle před sebou večeři, tak nějak se v tom rejpe a povídá manželce. Zlatí, to je jídlo z konzervy? A manželka mu na to odpoví. No jasně, miláčku, když jsem byla v krámě, tak na té konzervě byl takový krásný pejsek a bylo tam napsaný pro vašeho miláčka. Když Alexander Graham Bell vynalezl telefon, tak tam měl už 3 zmeškaný hovory od Chucka Norrise. Baví se takhle syn s otcem. Tati, proč se moje sestřička jmenuje Rose? Víš, synu, to proto, že tvoje mamka miluje růže. Díky, táto. Nemaj zač 2001 Honda Civic Sedan. Hypermarkety se starají o maso jako o svoje vlastní děti. Když smrdí, tak je přebalí. Právě teď má 14 000 lidí sex, 25 000 lidí se líbá a 50 000 lidí se objímá. A ty? Ty sedíš na prdeli a sleduješ tohle video. Jeden kamarád říká druhýmu, kámo, byl jsem se v noci vychcet a řeknu ti, lžička ve dřezu je daleko horší než protivítr. Baví se takhle manželé po 20 letech. Mařko, neskusíme dneska polohu na krávu? Jasně, to je super nápad. Jak se to dělá? Dobře, super. Hele, navař, uklid, umej nádobí a já jdu na pivo. Nová balící technika. Ahoj, krásko. Nechtěla bys zažít pořádný sex? No dovolte. Ne. No tak v tom případě si narazila na správnýho borce. Jestli pak víte, proč v Sýrii nemají autoškolu a sexuální výchovu v jeden den? Aby si osel taky aspoň občas odpočinul. Ptá se manželka svýho muže. Zlato, proč stojíš u toho okna, když zpívám? Víš, to aby si lidi nemysleli, že tě mlátím. Mami, mně se děti ve škole smějou, že jsem pořád panic. Tak jim dej horší známku a oni přestanou. Právě jsem se vrátil od psychologa a ten tvrdí, že trpím xenofobií. To jsem určitě chytnul od nějakého toho skurveného cizince. Pan učitel se ptal, čím to je, že mléko uteče z hrnce. Jarka Řeháků to vysvětlil. Když hospodyně uteče ze světnice a dlouho se nevrací, mléko běží za ní. Všichni jsme se rozesmáli. Tak jo. Tak hlavně, že na konci vtipu napsáno všichni jsme se rozesmáli. My ne. Andulka a Pepa pasou husy. Pepa leží a když vidí auto, praví. Až budu velký, koupím si auto a celý den budu jezdit na procházce. Andulka na to. Ale, a kdo za tebe bude pást husy? Andulko, dobrý postřeh. Kdo za něj bude pást husy, když se bude jezdit na procházce automobilem? Tatínku, tady čtu, že bude konec světa. Co to znamená? Otec vykládá, jak dovede nejlépe. Synáček ho přerušuje vesele. A to budeme mít ve škole prázdno, že? Jak vidno, v té době se asi tolik konce světa neřešili, protože mně přijde, že v současné době se hlásí konec světa každých 14 dní. Jak to přijde, hochu? Káže otec školáka. Vždyť si mi říkal, že jsi ze zeměpisu nejsilnější ze třídy a máš z něho v konferenci dostatečnou. Víš, tati, to máš tak. Já jediný z celé třídy unesu globus a přináším ho vždycky panu profesorovi do hodiny. Já ani nevím, jak mám tyhle vtipy komentovat. V té době nebylo vysvědčení, ale konference? Nebo je konference rodičák? Vyvstává tu mnoho otázek. Učitel, proč nemáš slohový úkol náš pes?
Žák. Prosím, my už žádného nemáme, on nám včera utekl. Co? Těm lidem v minulosti evidentně fakt stačilo hodně málo. Jo, kdyby tehdy dávali zlatou mříž, pokud se na ní pamatujete. To by bylo jinačí kafe. Slečna poslala Zdeňka pro křídu do druhé třídy. Zdeněk zaklepal, vstoupil do učebny a řekl. Pane řídící, slečna je laskavá a máte jí poslat křídu. Co je na tom vtipnýho? Slečna poslala Zdeňka pro křídu. On přišel a řekl, že jí má poslat křídu. Já to nechápu, opravdu to berte hodně s rezervou. Ale zase, pokud si tyhle vtipy zapamatujete, můžete je říct svojí prababičce a ta se třeba zasměje. Byla hodina mluvnice. Pan učitel se ptal, co se píše za větou tázací? Emilka se přihlásí a rychle odpoví. Za větou tázací se píše zkroucený vykřičník. Se poved. To vymyslel nějaký vtipálek. Matka. Karle, co pak si udělal Milánkovi, že tak pláče? Karel. Nic, maminko. Vyhrabal si v písku díru a teď brečí, že si ji nemůže vzít domů. U taky brečet. Každopádně u toho vtipu si myslím, že je pravdivý i v současnosti, že malinký děti, když si vyhrabou díru a nemůžu si vzít domů, tak brečej. Což je asi dost reálný vtip, takže ten je ze života. Děti, ve škole musíte se děti zpříma, abyste rostly rovně jako stromečky v lese. Co tam šeptáte? Prosím, on říkal, že jich je tam taky dost křivých. Myslím si, že za takovouhle poznámku v současnosti by se asi všichni smáli a učitel taky, ale před 80 lety by za to dostal pořádně přes držku od učitele, od ředitele i od svého otce. Každopádně taky vtip ze života. Našel jsem asi první vtipný vtip. Karlíka zastaví na ulici nějaký pán a ptá se. Mladý pane, prosím vás, kolik je hodin? A Karlík na to. Za 5 minut? 3/4. Za 5 minut 3/4, ale na kolik? To já nevím, mně chybí malá ručička. Jo, dobrý, první vtipný vtip, aspoň trošku. Hurá! Který nerost mám nyní v ruce, Karásku? Čedič! Dobře, podle čeho si to poznal? Podle škatulky. Vychcanost. Teď už se vám ty videa s klasickýma vtipama nezdají tak hrozný, co? Tatínku, dej mi šesták na kolotoč. I ty, kluku nenasytná, nemáš dost na tom, že se s tebou tak rychle točí celá zem? To fuck. I ty, kluku nenasytná. Jo, to budu používat. Tohle je úplně nejlepší vtip v celý knížce. Venda. Maminko, kdo umí lépe lítat, holub nebo anděl? To je všechno. To je celý vtip. Já to... U poklady na nádraží. Prosím zpáteční lístek. Dobře, ale kam? No sem, kam pak jinam? Jo, logicky. Tady vás si vysvětlovat tyhle vtipy, prostě to si každý musí pobrat sám. Tati, hleď, proč má ten pejsek tak zakroucený ocásek? To asi, aby si nevypíchnul oko. Učitel, nuže vonásku. Jaký je to čas? Řeknuli prší. A vonásek na to. Prosím, to je čas mizerný. Kdybychom tohle video točili před 100 lety, tak bychom se asi všichni teďka smáli, až bychom padali na zem, ale zase mě zajímá, co se budou za 100 let říkat o našich vtipech. Pořád ještě ani v jednom vtipu, ale nebylo sprostý slovo. Pan učitel se ptá, proč se nemá plivat na podlahu? A děti, protože by bylo bláto. Vládě čeká návlak, který má přijet sestra Tereska. Vlak je spožděn, hlásí vrátný. No jo, aby se taky Tereska nespozdila. Přijde vždycky pozdě. Durdí se Vláďa. Vláďa a Vaďák se teďka taky durdějí. Učitel při fysice. Řekněte mi nějakou tažnou hmotu. Děti, harmonika. Já už na to nemám. Sedne si takhle pár v restauraci, přijde za nima servírka a ptá se jich, co si objednají. No, ta holka říká. No, nejme nic s lepkem, bílej chleba, vejce, soju ani ořechy. Co byste nám doporučila? Servírka na ně tak divně kouká, podívá se ještě zpět do jídelního lístku, aby se podívala, jakou tam mají nabídku, a pak jim odpoví. No, doporučila bych vám zbalit se a táhnout do prdele. Jde takhle liška po lese a skřoví slyší. Kikiriki, kikiriki. Tak si tak říká, že to bude kohout a to je snadná kořist. Tak do toho křoví skočí. Najednou se to všechno začne otřásat, všude lítají liščí chlupy. Za chvilku je klid, vyleze vlk.
takhle se protáhne a říká, ty vole, já neumě cizí jazyky, tak se ani nezašukám. Malujou si takhle dva chlapečkové a jeden povídá druhýmu. Vojto, proč si taťkovi nakreslil zelený vlasy? No protože jsem nikde nenašel plešatou pastelku. Naspídovaný kluk takhle běží za maminkou a ptá se jí, maminko, prosím tě, můžu si jít za barák hrát na Jana Husa? A maminka na to odpoví, jasně bročku, upaluj. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi lednicí a gejem. Lednice neprdí, když z ní vytahujete salám. Nemocná blondýnka píše svojí kamarádce z nemocnice SMSku. 38,5, všechno mě bolí. A za chvilku jí přijde od kámošky odpověď. Tak si najdi někoho s kratším, ne? Otec se jednou rozhodne, že svýho syna zasvětí do tajů masturbace. Tak se s ním jednoho dne sejde a ukáže mu, jak se to dělá a jak to funguje. Po nějakém čase ten syn přijde za otcem a říká mu, jak je to strašně super a jak se mu to líbí. A otec na to. To je dobrý. Jednou, to se těš, až budeš velkej, tak si ho takhle budeš honit sám. Jdou takhle tři kluci po náměstí. Jeden má dvojku schování, druhý má trojku schování a ten třetí má pětku z biologie. Najednou tam uvidí krásnou holku a ten s dvojkou schování povídá. Kluci, podívejte, já tam za ní poběžím a stáhnu jí kalhoty. Ten s tou trojkou schování říká, to nic není, já tam poběžím za tebou a stáhnu jí i kalhotky. A ten s pětkou z biologie, no a já tam přiběhnu a plácnu jí přes čuráka. Bavěj se dva kamarádi v hospodě. Pepo, ty jsi teďka oženil, viď? No, oženil. Tak to musíš být šťastnej, ne? No, to musím. Je takhle uklízečka na policii a ohlašuje, že ji někdo znásilnil. Policajt si to tam takhle zapisuje a ptá se uklízečky. Prosím vás, a to jste jako nemohla nikam utíct? No a kam asi? Vlevo stěna, vpravo stěna, von přede mnou a za mnou vytřeno! Paní učitelka při vyučování chce po dětech, aby jí řekli nějaký rým. Tak takhle vyvolává, děti říká nějaký rýmy, až se dostane k Pepíčkovi a ten jí povídá. V moři stojí kokrhel, vodu má až po kolena. Ale Pepíčku, to se přece vůbec nerýmuje. Ne, počkejte, až přijde příliv. Paní učitelka se ve druhý třídě ptá Aničky, co dělala o prázdninách a ta jí povídá. Hrála jsem si na písku. Dobře, Aničko, když napíšeš tady na tabuli slovo písek bez chyby, dostaneš koláč. Anička se snažil a napsala krásně písek a už si pochutnávala na koláči. Paní učitelka kouká dál a vidí Honzíka. A co jsi dělal ty, Honzíku? Prosím, já jsem si hrál s Aničkou. Dobře, Honzíku, běž k tabuli a napiš tam slovo hrál. Když to uděláš bez chyby, zase dostaneš koláč a můžeš si na něm pochutnat. Honzík teda šel k tabuli, napsal tam hrál a už si pochutnával na koláči. A co pak si dělal ty, Dežo? Pančelku, já jsem si tady chtěl s Honzíkem a Aničkou hrát na pískovišti, ale házeli po mně kamení. To je ale škaredé, děti, zlobí se paní učitelka. Ale Dežo, nic si z toho nedělej. Když půjdeš tady k tabuli a bez chyby tam napíšeš bezprecedentní rasová diskriminace romské minority, tak taky dostaneš koláč. Víte, jaký je rozdíl mezi ženskýma prsama a vláčkem? Žádnej. V oboje to je určený pro děti, ale stejně si s tím nejvíc hrajou tatínkové. Víte, já jsem poloviční bulimik. Bulimie totiž znamená, že žerete a pak blejete. No, já jenom žeru. Nedávno se mi stal takový trapas. Můj nejlepší kamarád mě nachytal při honění. Když jsem zrovna čuchal ke kalhotkám jeho sestry. No, nejhorší na tom ale bylo, že je měla pořád na sobě. A taky dost nepříjemný bylo, že mě u toho viděla vlastně i celá jeho rodina a jeho kamarádi. A zbytek pohřbu byl taky docela nepříjemný. Je krásná, příjemná májová noc a v parku na lavičce se vášnivě líbá milenecký pár. Najednou ona povídá. Promiň, miláčku, asi jsem spolkla tvoji žvíkačku. To nebyla žvíkačka, to jsem si odkašlal. Pepíček říká tatínkovi. Tati, tati, koukej, já jsem 3D tiskárna. Pepíčku, proboha, zavři si dveře, když sereš. Víte, jak se japonsky řekne neplatič daní? Sorry, jako. Chuck Norris umí vybarvit malovánky. Obyčejnou tuškou. Já už umím jezdit v autě. Pochlubila se učiteli autoškoly na první hodině mladá blondýna a sedla si na zadní sedadlo. Přijde sociální pracovnice do jedné vyhlášené rodiny. Zaďuká na dveře a otevře jí malý debílek. Pracovnice se ho zeptá.
Kde máš maminku? Ve vězení. A kde máš tatínka? Nevím. A nějaký sourozence to máš? Mám brášku. A bráška je kde? Na univerzitě. Cože, on je tak chytrej? Ne, on je naložený v lihu. On měl dvě hlavy. Včera jsem musel utratit psa, říká jeden kamarád druhýmu. Byl vzteklej? Ptá se druhý kámoš. No, nadšený zrovna nebyl. Do práce takhle jde mladý a starý spolupracovník. Ten mladý, natěšený, kupa papírů, aktovka, notebook a ten starý jenom igelitka, ve který má jabko a jogurt. Mladý na to tak kouká a zeptá se ho. Koukám, vy toho moc nemáte, co? To máte asi všechno tady v hlavě, že jo? Ne, mladý, uprdele. Na učilišti se rozčiluje učitel na třídu. Vy jste tak hloupí, že 80% z vás propadne. A ze zadu třídy se ozve. Haha, tolik nás tu ani není. Tři chlapy na večírku si povídají, co udělají se svýma vánočníma odměnama. První říká, já pracuji v americký bance, takže za moje vánoční odměny si koupím Porsche a za zbytek pojedu na cestu kolem světa. Druhý povídá, já pracuji v německý automobilce, za vánoční premie si koupím parák a za zbytek si postavím bazén. No a třetí říká, já pracuji v Čechách. A za vánoční prémie si koupím svetr. A ty ostatní dva se ho ptají. No a co ten zbytek? Zbytek? Zbytek mi na něj přidají rodiče. Po delší době se potkají dva kámoši. Nazdár, jak se daří? Ale jo, teďka jsem třeba začal podnikat. Fakt? A v čem děláš? No, mám bordel. No to je super. A co ceny? Co třeba orálek? Orálek? Ten mám za 25 euro. To je dobrý. A co análek? Análek, ten je za 100 euro. To už je trochu drahý. A co? Do kundičky. Ne, to ještě nemám na bíce. Zatím jsem na to sám. Chucka Norrise jednou naštvali dinosauři. Jednou. Při povodni v zoo zemře gorilák. A dvě gorily, co po něm zůstaly, celý dny jenom smutně koukají a kvílejí. Ředitel zoo říká, no jo, chtějí samce, ale kde já ho teďka seženu? V tom jde kolem zřízenec, takovej trochu mentálně zavostalej, ale pořádnej vazoun, řediteli zoo to cvakne a začne na něj křičet. Hele, mladý, chtěl bys tady za 3000 pošukat ty dvě gorily? Zřízenec se zamyslí a povídá. Proč ne? Ale mám tři podmínky. Za prvý, nebudu je líbat. Za druhý, nechci, aby mě u toho někdo viděl. A za třetí, mohl byste mi prosím vás s těma třema tisícema počkat do příští výplaty? Já jsem teďka trochu na dně. Pán se po těžký autonehodě probudí v nemocnici. Vedle něj hnedka stojí doktor a říká mu, že pro něj má dvě zprávy. Špatnou a dobrou. Tak pane, kterou chcete slyšet jako první? No pane doktore, tak asi tu špatnou. Bohužel, museli vám amputovat obě nohy. Ježiši, a co je ta dobrá zpráva? Vidíte, tamhle tu sestřičku? No to vidím, pěkná. Tak s tou chodím. Proč má žena IQ o jedno vyšší než kůň? Aby při vytírání nechlastala vodu z kýble. A proč chlap? Aby neběhal do kolečka, když si honí ocas. Ta moje manželka, to je fakt hrozný prase. Jdu se ráno normálně vychcat do dřezu a ona tam má ještě nádobí ze včera. Baví se takhle dva chlapy v práci. Hele Jardo, asi bychom ty naše výrobky neměli testovat na zvířatech. A proč? Každá kosmetická firma to dělá. No jo ty vole, ale my vyrábíme kladiva. Bože! Staré čínské přísloví říká, lepší dívat se na to, co nemůžeš jebat, nežli jebat něco, na co se nemůžeš dívat. Povídají si takhle dva chlapy v hospodě. Dal jsem manželce norkovej kožich a ona na mě půl roku nepromluvila. Co a proč? Protože tak zněla dohoda. Moje učitelka mi nechtěla věřit, že mám doma 36 mazlíčků a tak se mi ukázal fotku akvárka. Ta se mohla posrat, když věděla, jak jsem tam ty štěňata narval. Baví se takhle syn s otcem v kuchyni. Táto, prosím tě, nevíš, že je ta věc na škrábání brambor? Vím já, asi šla nakupovat. Česko má technický stav silnic na jedničku. Problém nastává tehdy, když se snažíte zařadit dvojku. Říká jeden chlap v hospodě druhýmu. Tak jsem ti včera píchal starou do zadku a ona mi potom ještě vykouřila. Ale když piju mlíko z krabice, tak jsem prase. Jaký je rozdíl mezi holkou modrookou a čípkem? Holka modrooká se dává u potoka a čípek se dává do prdele. Jde chlápek kolem hřbitova a uvidí tam souložící dvojici.
tak se osmělí a povídá. Mohl bych se přidat? Ne, vyhrab si vlastní. Adoptovali jsme chlapečka z Afriky a chceme, aby se cítil jako doma. Takže už týden nedostal najíst. Do knihkupectví vstoupí žena oblečená úplně celá v černém a v ruce drží knížku s nápisem Houby okolo nás. Když přijde ke knihkupci, tak ten jí stiskne ruku a povídá. Upřímnou soustrast. Vydavatelství už tu chybu napravilo. Jestli pak víš, co dostaneš, když vložíš lidskou DNA do lamy? Doživotní zákaz vstupu do zoo. Když vidím na stole pivo, tak v hlavě slyším dva hlasy. První říká, vypij to. A druhý, neslyšel jsi? Vypij to! Nejsem raní ptáče, ani noční sova. Jsem nějaký divnej druh trvale vyčerpanýho holuba. Baví se dvě ženský a ta první povídá. Hele Božka, mám nějakýho novýho milence a on si se mnou chtěl hrát na doktora. Fakt, a co jsi udělala? No, nechala jsem ho 3 hodiny čekat na chodbě. Američtí vědci zjistili, že ženský orgasmus trvá v průměru 4x déle než ten mužský. Stejně jako nakupování, volání nebo parkování. Při sexu jsou pouze 2 druhy žen. Ty, který si to užívají tak, že by měli zítra umřít, a ty, který vypadají, že umřeli už včera. Žena přijde domů z nákupu a táhne 3 basy piv, 4 litry kořalky, 3 litry vína a bochník chleba. Když to manžel vidí, tak se jí zeptá. My čekáme nějakou návštěvu? Ne? Tak proč si kurva koupila tolik chleba? Jestli pak víte, co váží víc? 50-kilová žena nebo 50 kilo železa? Samozřejmě, že ta žena, protože ti lhala, kolik váží. Jestli pak víte, proč Hitler neudělal řidičák? Když se ho v autoškole instruktor zeptal, kde je plyn, tak řekl tamhle, 3. dveře vlevo. Manželka celá vyděšená volá do práce manželovi. Haló Pepo, já ti ráno dala omylem prášky na uklidnění místo proti průjmu. Jak ti je? Jsem v práci, posranej, ale v pohodě. Povídají si takhle ruský a americký generál a ten ruský povídá. Naši vojáci, když jsou na misi, tak snědí 1000 kalorií denně. No a ten americký na to odpoví. To nic není, to naši vojáci sní každý den 2000 kalorií. Ten ruský generál se na něj tak podívá a povídá. To je nějaká pičovina. Neznám žádnýho vojáka, který sežere 2 pytle brambor. Co to je, když se 2 bezdomovci mlátí kusy kartonu? Polštářová bitva. Říká žena v ordinaci. Pane doktore, prosím vás, kolik bych měla měřit při svojí váze? 4 metry. Já to říkám pořád, že nejsem tlustá, ale malá. Ona. Udělala jsem ti palačinky jako omluvu za nabouraný auto. Cože jsi udělala? Palačinky! Jsi snad hluchej? Letos bylo 103. výročí úmrtí Alojza Alzheimera. A zase si na to nikdo nevzpomněl. Když jsem si v příbalovém letáku léků na potenci přečetl užívejte hodinu před stykem, dostal jsem záchvat smíchu. Za hodinu si to moje přítelkyně 2x rozmyslí a stihneme se 3x pohádat. Baví se takhle kamarádky u kafíčka. Holky, já jsem včera tomu svýmu řekla, že bych chtěla zkusit jinou díru. A ten debil mi koupil jízdenku do Brna. Reakce otce a matky. Mami, zamiloval jsem se. Jak se jmenuje? Odkud je? Je z dobrý rodiny? Co má ráda? Jakou studuje školu? Už jste byli na prvním rande. Je to vážný? Reakce otce. Tati, zamiloval jsem se. Do holky? Jo. Dobře. Pes je prý nejlepší přítel člověka. Ale to kočka nikdy fízlům neřekla, kde máš schovaný hulení. Homosexuální vztah je jako zabíjačka. Většinu času plníte střívko. Jde takhle turista po tržišti v Tunisu a povídá prodejci. 1 kolu, prosím. $1. To je nějaký levný. A co ta lahev whisky? $1. Chlape, a to se vám vyplatí to prodávat takhle levně. Já jenom obchodník, nahoře moje šéf. On jebat moje žena, já jebat jeho obchod. Ptá se táta svýho 17letýho syna. Kam jdeš? A proč si bereš tu baterku? Tati jdu na rande. Zvláštní. Já ve tvých letech nikdy žádnou baterku na rande nepotřeboval. No to sice jo, ale taky se podívej, co jsi přitáhl domů. Povídá takhle syn otci. Tati, je pravda, že ženy dospívají rychlejc než muži. Pepiku, kde jsi to slyšel? To je nějaká kravina. Teď vousy ženským začínají růst až kolem 50. Pohádka. Princezně při křtu sudička předpověděla, že až princezna dovrší 16 let,
Píchne se do prstu otrn a umře. Jenže jí otec, pan král, byl velice moudrý a když se to dozvěděl, tak nechal princezně odsekat všechny prsty už v 15 letech. Moudro dne. Smích je nejlepší medicína, dokud nemáš průjem. 4 studenti se před důležitou zkouškou vydali na chlastačku na chatu. No, samozřejmě se neučili a v den zkoušky se rozhodli, že to tak jako nafingujou a zavolali profesorovi, že když jeli na tu zkoušku, tak bohužel píchli kolo, mají defekt a musí to vyměnit, tudíž tu zkoušku nestihnou. Profesor, hodnej člověk, tak jim samozřejmě tu zkoušku o 2 dny posunul. No, studenti se na to připravili vzorně. A když přišli do školy, tak je pan profesor každýho rozsadil do jednotlivý třídy a dal jim test se zadáním. Na papíře byly pouze 2 otázky. První za 10 bodů z učiva úplně jednoduchá a druhá za 90 bodů, který kolo měnili. Matka telefonuje učitelce. Dobrý den, Vránová. Prosím vás, nedávejte našemu klukovi takovýhle úkoly z matematiky, kde láhev piva stojí 1,80 Kč. No, můj manžel nemohl celou noc usnout. Poslanci chtějí lepší ochranu budovy parlamentu před terorismem. No, nevím jak vy, ale já neznám žádného hodného teroristu, který by se odpálil, aby se lidi měli líp. Hádají se 3 generálové, kdo má statečnější vojáky. A první generál říká: Vojne, vylezte nahoru na ten stožár a skočte dolů na ten betonový blok. No, Vojn vyleze na stožár, skočí na beton a rozseká se. Druhý generál povídá: Vojne, víte co? Vylezte nahoru na ten stožár a v letu, až budete skákat na ten betonový blok, tak udělejte salto. Druhý Vojn teda vyleze nahoru na stožár, skočí, udělá salto a dole se rozseká. A třetí generál říká: Vojne, vemte si batoh cihel, vylezte nahoru na ten stožár, udělejte v letu salto a dopadněte dolů na ten betonový blok. Vojín se na něj tak podívá a povídá: Tak na to vám, pane generále, pěkně seru. A na to generál povídá: Vidíte? Tomuhle říkám odvaha. Syn povídá mamince: Mami, mami, zítra máme zkoušku ze zeměpisu, můžeš mě vyzkoušet? Ale jistě, synáčku, jaký je hlavní město Německa? Berlín. A jaké je hlavní město Francie? Berlín. A jaké je hlavní město Velké Británie? Berlín. Výborně, dobře ses to naučil, Adolfku. Chlapík kvůli autonehodě přijde o 1 ruku a kvůli tomu ztratí práci, manželku a byt. Tak si řekne, že už to nemá cenu a že spáchá sebevraždu. Vyleze teda nahoru na vysoký barák, stoupne si na parapet a když si říká, že skočí a ukončí svůj život, vidí dole na ulici chlápka, který nemá ani 1 ruku a vesele si tam na té ulici poskakuje. Tak ho to tak dojme, rozmyslí si to, sejde dolů a jde za tím bezrukým chlápkem, který mu povídá: Sakra chlape, ty nemáš ani 1 ruku, seš mrzák a stejně si tu poskakuješ. Jak to děláš, že máš takovou radost ze života? Ty debile, já nemám radost ze života, mě svědí prdel. Kteří ptáci neumí létat, ty mrtví. Pacient povídá doktorovi: Pane doktore, mně se poslední dobou strašně zhoršila paměť. Aha, to chápu. Co chápete? Proč mají hurikány tak danicovatý jména jako třeba Sandy? Zkuste ho pojmenovat Supersmrtič Megatron 900 a uvidíte, jak se lidi začnou ochotněji evakuovat. Co poví bača, když ráno uvidí ovci? Pleskne jí po zadku a povídá: Hej, kdybys tak uměla ještě vařit. V restauraci sedí taková starší paní a před sebou má talíř, na kterým má krásný voněvoučký křupavý řízeček s bramborama a tak na něj kouká furt tak jako nejistě a u sousedního stolu ji pozoruje takovej pán a když na ní takhle 5 minut kouká, tak se k ní nahne a povídá: Madam, dobrý den, vidím, že jste v nesnázích, mohu vám nějak pomoci? A paní mu odpoví: No víte, já to chci sníst, ale bohužel jsem si doma zapomněla umělý zuby, takže to nerozkoušu. Ale paní, to není nic lehčího, já vám s tím pomůžu. Tak sáhne do kapsy, podá jí umělý zuby, paní se je vyzkouší a moc velký. Tak pán teda si je vezme zpátky, vytáhne druhý, zase jí to dá a paní se je zase strčí do pusy a ne, tyhle jsou moc malý. Tak pán jako řekne OK, tak vytáhne 3. zuby, takhle jí dá ty umělý zuby, ona si je vezme. Ježiš, ty jsou super a dá se do jídla. Paní tam mlaská, slupne to jídlo, otočí se na pána a povídá: Ani nevím, jak vám mám poděkovat, vy jste asi významný zubař, co? Nějaký specialista. Kde pak, paninko? Já jsem jenom obyčejný hrobník.
sedí Pepíček a rozbaluje si vánoční dárky. Tati, tyhle ty všechny dárky mi přines Ježíšek? No jasně, synku, kdo jiný. Aha, takže to znamená, že letos jste se na mě zase vysrali? Synek velitele koncentračního tábora si na nádvoří ke studni nechá přivolat několik vězňů. Tak se dívá do té studny, pak si zavolá prvního vězně, stoupni se tady na tu studnu, takhle natáhni ruce a předkloň se. Tak vězeň to udělá, no a synek ho tam strčí a ten vězeň spadne do studny. Zas tam tak chvilku kouká a pak povídá. Druhý vězeň, pojď sem, stoupni si na kraj téhle studny, teďka dej dopředu levou ruku a dozadu dej pravou nohu. Vězeň to teda udělá a on ho tam zase strčí do té studny. Pak se tam pořád tak kouká a zavolá si třetího vězně. Pojď sem, pojď si stoupnout tady na kraj studny a teďka levou ruku dej nahoru a pravou nohu dej do strany. Tak vězeň to teda znova udělá a týpek ho tam zase strčí a zase kouká, jak padá do té studny. Takhle to probíhá asi půl hodiny, než se otevře okno správní budovy. Z okna se vykloní jeho maminka a zakřičí na něj. Osvalde, přestaň hrát ten Tetris a pojď na oběd! Víte, co je ještě horší, než přejet malý dítě? Dostávat ho z pneumatik. Studenti prvního ročníku medicíny přijdou ráno v 7 do laboratoře a jejich profesor doktor jim povídá. Tak, milí studenti, dneska budem pod mikroskopem pozorovat složení slin. Jenže dva borci si rychle odskočí na záchod, jeden si ho tam vyhoní a vymění jedný spolužice sklíčko do mikroskopu. Když začne hodina, tak samozřejmě všichni žáci kouknou do mikroskopu a ta spolužečka zakřičí na celou třídu. Pane profesore, ono se v těch slinách něco hejbe! Profesor doktor se podívá do toho mikroskopu a pak povídá. Sakra ženská, když jdete ráno do školy, tak se aspoň vyplachněte hubu. Mladý klučina se ptá na pohřbu. Prosím vás, jaký je tady heslo k Wi-Fině? Pro boha, mějte úctu k mrtvým. A to je všechno malýma? Přijde chlápek do bordelu, že chce nějakou ženskou. Tak si vezme bordel máma a povídá. Tady máme epesní kousek za 5000 na hodinu. No víte, tolik nemám, odpoví chlap. Nevadí, tady ta pěkná za 3000. Víte, já ani tolik nemám. Tak se na něj bordel máma otočí a povídá. A kolik vlastně máte? No, 500. Bordel máma jde teda na recepci, pak mu přinese klíče od nějakého pokoje, chlápek si je vezme, jde na pokoj, teďka odemkne ty dveře a vidí tam nahou ženskou ležet na posteli. Tak hnedka na ní vlítne, teď je tam souloží a za chvilku jí něco začne týt z nosu. Tak si říká, to je nějaký divný, utře jí to kapesníkem, zase souloží a za chvilku jí začne zase něco týt z nosu. Tak jí to zase utře, teďka když za půl hodinky skončí, tak jde dolů k bordel mámě a předávají ty klíče. A ta se ho zeptá. Tak co, jak pak se vám to líbilo? Jo, líbilo, akorát ta ženská byla taková jako prkna a furt jí něco teklo z nosu. Jo tak. Francku, prosím tě, ta mrtvola na 14 už je plná. Arab převlečený za těhotnou ženskou nastupuje do letadla společnosti American Airlines. A letuška se ho při příchodu ptá. Je, co pak to bude, chlapeček nebo holčička? Dvojčata. Otec se baví se synem. Synu, jsi adoptovaný. Tati, cože? Ale já to stejně věděl. Chci poznat své biologické rodiče. My jsme tvé biologické rodiče, blbečku, a teď si koukej, běž zbalit do pokoje. Tvé adoptivní rodiče tady budou za 20 minut. Tati, ten počítač mi přinesl Ježíšek. Ptá se Pepíček otce. No samozřejmě, co tě to napadlo? No já jenže před domovníma dveřma stojí nějaký chlápek a chce třetí splátku. Povídej si Američan, Rus a Čech a Američan povídá. Vidíte to červený Ferrari? Pěkný. Tak takový jsem dostal k Vánocům. A Rus na to odpoví. Vidíte tamhle stát to zelený Porsche? Jo, taky dobrý. Tak takový jsem pro změnu dostal k Vánocům já. A Čech. Chlapi, to nic není. Vidíte tamhle to Infiniti G35 GTO? Jo, vidíme. To je nádhera. Tak přesně takovýhle barvy jsem k Vánocům dostal manžestráky. Na perónu stojí chlap oblečený v dlouhém kabátě a masturbuje, jenže si ho všimne výpravčí a zavolá na něj. Pane, nehoňte se zbytečně, už to ujelo. Víte, proč ženský nemají vagínu na hlavě? Protože by vypadaly jako kasička. Doktor se skupinou mediků jde na vizitu. Vejde do prvního pokoje a tam je pacient a masturbuje. Doktor si toho okamžitě všimne a mediky taktně vyvede pryč z pokoje a povídá jim. To byl obvyklý problém, přetlak semene. Pacient si hold musí občas takhle ulevit. Doktor s medikama jdou teda do druhého pokoje, otevřou dveře a tam pacient ruce za hlavou a krásná vnadná sestřička mu poskytuje orální sex. A doktor na to medikům povídá. Vidíte, stejný problém.
řekl jiná pojišťovna, omlouvám se, ale tady jsem to špatně střihl, no každopádně pokračujeme ve videu. Manželka s manželem leží takhle večer v posteli a žena povídá, Karle, mám chuť na sex. No a chlapí na to odpoví, víš, já taky, ale nevidím důvod, proč do toho tahat tebe. Paní stojí na zastávce a upadne jí kapesníček, jenže než ho stačí sebrat, tak ho zvedne takovej postarší milej gentleman. Ukažte, to jsou benátské, že ano? Ano, vy se vyznáte v krajkách? To ne, ale v holubech. Manželé mají finanční problémy a tak se vzájemně domluví, že žena bude dělat prostitutku. Jenže nevědí přesně jak na to, tak se domluví, že půjdou k nějakému rohu ulice, ona si tam stoupne a on se schová za ten roh a bude říkat, hele za to, když někdo zastaví a bude chtít sex, tak si řekni minimálně o 1000 korun. Já tady budu stát opodal a budu to hlídat. Tak si tam ženská stoupne, za chvilku zastaví auto, sjede okýnko, tam takovej hezký chlápek a povídá ženský. Tak za kolik? Za 1000. Sakra, já mám u sebe jenom 400. No, tak chvilku počkejte. Ženská teda odběhne za roh, řekne tohleto manželovi a ten jí říká, za 400, jo? No hele, to je málo, tak maximálně jako můžeš vyhonit. Tak ženská OK, sedne si k tomu chlapovi do auta, teď mu rozepne poklopec a najednou na ní vypadne úplně obří přirození. Ona na tak chvilku kouká, pak vyleze ven z toho auta, jde za manželem a povídá mu. Hele, nepůjčil bys tomu chlapovi prosím tě 600? Přijde nová učitelka zeměpisu do školy, otevře dveře, vejde do třídy a povídá žákům. Dobrý den, žáci. Ráda bych si s váma chtěla o něčem promluvit. Jenže v tu chvíli všichni žáci začnou dělat bordel, začnou se bavit, pokřikovat na sebe, házet po sobě věci. Učitelka se úplně rozbrečí, vyběhne ze třídy a běží za ředitelem. Ředitel si ji vyslechne a pak povídá. Víte, paní kolegyně, musíme to udělat stejně, jak to učil Jan Amos Komenský. To znamená děti zaujmout. Ředitel sebevědomě přijde před třídu, nohou vykopne dveře a začne na ně hlásit. Nazdar vy vyjebaný smradi! Všichni žáci pozdravěj. Dobrý den, pane řediteli. Tak co? Dokážete vy pologramotný hovada natáhnout kondom na globus? Co je to do prdele globus? Ozve se ze třídy. No vidíte vy kokoti a přesně tohleto vám tady poví naše nová paní učitelka na zeměpis. Chlap a ženská se poznají na večírku, tancují spolu a po chvíli ji chlap vezme k sobě. Po vášnivý noci se ho ženská zeptá. Prosím vás, nemáte náhodou ten AIDS? AIDS? Chraň pambu, ne, to nemám. Uf, to jsem si ulevila. Víte, já jsem ho nechtěla chytnout znova. Jestli pak víte, co to je rodeo sex? To je, když máte sex se svojí ženou nebo přítelkyní pěkně zezadu, držíte jí za prsa a pak jí řeknete a takhle to má nejradši tvoje sestra a zkuste tam vydržet 10 vteřin. Mladá paní se učí hrát tenis, ale vůbec jí to nejde, všechny míčky lítají mimo. Taky instruktor poradí, aby držela raketu stejně jako manželovo přirození. Najednou je to úplně jiná hra, ženská všechny míčky odpálí, hrajou úplně úžasně a pak jí ten instruktor povídá. Dobře, mladá paní, super to hrajete. A teď si tu raketu, prosím vás, vyndejte z pusy a začněte to hrát normálně. Maminka koupe společně Pepíčka a Aničku. Když Pepíčka suší, tak se Anička tak na toho Pepíčka kouká a říká a mami, proč nemám mezi nohama to, co tam má Pepíček? A maminka jí s klidem odpoví. Neboj, Aničko, jednoho dne se dočkáš. Sedí Indián na skále u vodopádu a kouká, jak jeho manželka pere prádlo. Když v tom jí na hlavu spadne šutr a zabije ji. A Indián odpoví. To už je třetí pračka, kterou mi zničil vodní kámen. Nevím, jestli se koukáte na aktuality z ukrajinského hokeje, ale jestli pak víte, který tým tam teďka nejvíc září. Černobyl. Miláčku, proč si tu dětskou postýlku udělal tak vysokou? Ptá se nastávající maminka svýho manžela. No, když náhodou to dítě z toho spadne, tak to aspoň líp uslyšíme. Tohle byl for ze sekce černýho humoru. A jak jistě víte, tak černý humor je jako afgánský dítě. Nemá hlavu ani patu.
Baví se dva kamarádi a jeden si stěžuje tomu druhýmu, že jeho syn je buzerant. Tak mu na to ten kámoš odpovídá. Prosím tě, nestresuj se, teď je to úplně normální v dnešní době. A on na to. No to jako jo, já to chápu, že dneska je to normální, ale mně to přijde divný, protože jako malej anal nesnášel. Dvě babky si povídají na návsi a ta první tý druhý povídá. Cože to ta vaše vnučka dostala od toho Itala? No víte, povídala, že jsi Filis. Aha, a co to je? No to já nevím, ale asi je to větší než Mercedes. Jak to? No ona povídala, že jestli je to pravda, tak se v tom poveze celá vesnice. Je komár na pastvině a ze zadu takhle tvrdě souloží krávu. Okolo letí včelka, vidí to, tak rychle letí ke krávě a křičí na ní. Krávo, ze zadu tě souloží komár. Ale kráva si přežvikuje. A nic, taky včelka obletí teďka k uchu. Krávo, souloží tě komár. A kráva zase nic. Tak se včelka naštve, teď se proti ní rozletí a bodne jí žihadlem přímo do čumáku. To kráva už zaregistruje, úplně zařve a celá sebou škubne. No a v ten moment ten komár zezadu. Prrrr, no. Při svém posledním letu jsem žádal letušku, jestli by mě mohla přesadit, protože jsem seděl hnedka vedle uřvanýho dítěte. Bohužel to prej nejde, když je to mimino moje. Otec a jeho dvě malé děti jsou na pohřbu. Zřízenec z pohřebního ústavu stojí u té rakve a povídá okolí. Loučíme se zde s ženou ctnostnou, ušlechtilou, hodnou, milou, věrnou manželkou a hodnou matkou. Teď ten táta se tak nakloní k těm dětem a povídá jim. Děcka, jdeme pryč, jsme asi na jiném pohřbu. Chlap se přižene na záchod a vlítne do kabinky na poslední chvíli a v tom se ozve prd prd žbluňk. A z vedlejší kabinky se ozve. To má tak někdo kliku. A chlap mu na to odpoví. To si jenom myslíte. To prd prd bylo do trenek a žbluňk byly hodinky. Jdou dva opilci z hospody, jeden hrbatej a druhej na vozíku. A krátějí si cestu domů přes hřbitov. Když takhle jdou po tom hřbitově, tak z velký vykopaný díry najednou vylítne obrovský duch a ptá se toho hrbatýho. Máš hrb? No, mám. Už nemáš. Hrbatý se najednou takhle narovná a říká, ježiš, to je super. A duch se podívá na toho na vozejku. Máš hrb? A týpek na vozejku odpoví. Ne, nemám. Tu máš. První slova mého syna si budu pamatovat až do konce života. Kde jsi do hajzlu byl těch celých 15 let? Vyšel si takhle pedofil na procházku do lesa, když v tom v křoví vidí ženskou, jak leží a v zádech má zabudnutý nůž. Tak si říká, že je to jako divný, ale jde dál. A o pár metrů dál vidí na stromě oběšenýho chlapa a pod ním pláče malá holčička. Tak ní pedofil přijde a ptá se jí. Holčičko, co se tady pro boha stalo? Maminka s tatínkem se pohádali a tatínek maminku podnul a když zjistil, že umřela, tak se tady oběsil na stromě. Ten pedofil rozepínajíc si poklopecí povídá. Holčičko, ty máš dneska fakt blbej den. Ježiši. Přijde hrobník celý stahanej domů a manželka už ve dveřích na něj křičí. No prosím tě, Pepo, kde seš? Já se ti tady dělám s teplým obědem, teplou večeří a ty nikde. Máňo, dneska toho bylo v práci hodně. Měli jsme pohřeb asi nějakýho známýho herce, protože měl takový aplaus, že jsem ho musel 8x vykopávat. Na nádraží vyprovází na vlak Dežo svoji přítelkyni Aranku. Drží se přes okno takhle za ruce a Dežo jí povídá. Tak se tam měj, Aranko, dobře, budu se mi stýskat. Pěkně pápej, odpočin si. Je všechno v pořádku, že? Vlak už se pomalu rozjíždí, ale Dežo si vzpomene. Jo, a nezapomeň, nebuď mi tam nevěrná. A Aranka mu odpoví. Cože? Já tě neslyším. Dežo už běží za rozjíždějícím se vlakem a křičí. Říkám, nebuď mi tam nevěrná. Co říkáš? Já tě neslyším. Dežo už běží, co to dá, vlak nestíhá a furt za Arankou křičí. Říkám, abys najednou bum. Dežo narazí do sloupu a spadne na záda a za tím vlakem křičí. Nech tě tam všetci pojebu, ty svině hluchá. Manžele Novákovi si takhle jdou na procházku, zamíří do zoo a dostanou se až ke kleci s gorilama. A manželka Nováková povídá.
Tyjo, Pepo, podívej na toho goriláka. Ten je namakanej, ten má svaly, viď, jak se tam houpe. Jenže gorilák si všimne, přestane se houpat, běží k těm břížím, ty takhle roztáhne a paní Novákovou takhle vtáhne dovnitř. Teď z ní začne rvat ty šaty a paní Nováková křičí na svýho manžela. Pepo, co mám dělat? On mě tady chce znásilnit. A manžel jí v klidu odpoví. Mařko, udělej to jako doma, otoč se k němu prdelí a řekni, že tě bolí hlava. Vrátnej ve fabrice dostane novou pistoli, tak si ji prohlíží, zkouší a najednou mu vystřelí a prostřelí strop. Za chviličku přiběhne celý vyděšený náměstek a křičí na toho vrátného. Pane bože chlape, vy jste normálně prostřelil podlahu a trefil jste sekretářku pana ředitele přímo mezi nohy. Ježišmarja, stalo se jí něco? Ne nic, ale pan ředitel přišel o dva prsty. Co to je? Má to hlavu, dvě ruce, dvě nohy, ale nežije to. Mrtvolka. Nemohli jsme se dohodnout, jestli babičku pohřbít nebo spopelnit. Tak jsme ji nechali naživu. Tak rozvášněnej dav se chystá kamenovat hříšnou ženu. Jenže najednou se tam objeví Ježíš, takhle udělá gesto a řekne: hojď kamenem, kdo již si bez viny. Najednou z toho davu vyletí dobře mířený šutrák, trefí tu ženskou do palice a ta padá k zemi celá od krve. Ježíš se tak podívá do toho davu a odpoví: ale no tak mami. Na stavbě řeže chlap na cirkulárce a najednou fik a ufikne si prst. Strašně řve, teď se k němu seběhnou všechny ty další dělníci a říkají: jak se ti to pro boha stalo? A on odpoví: no, normálně takhle řežu, fik, do prdele, druhej! V irském Dublinu pláče malý chlapec na kostelních schodech. Uvidí ho kostelník a ptá se: co se stalo, chlapečku? Umřela mi máma. To je mi moc líto. Nechceš jít dovnitř za otcem O'Reillym? Moc děkuju, ale sex je to poslední, na co mám teďka náladu. Člověk by čekal, že když synovi koupím novou trampolínu, tak bude aspoň trochu rád. Ale ne, on si vedle ní sedí v tom svým kolečkovém křesle a brečí jako malá holka. Hnusná, tlustá, poloplešatá, ukřičená, nepříjemná ženská jde do Teska a křičí na svoje dvě malé děti. Teď ji vidí vrátnej a povídá: dobrý den, madam, vítejte v Tesku, to jsou dvojčátka. Ta hnusná ženská se zastaví, přestane řvát na ty děti, popotáhne nosem, podívá se na toho vrátního a povídá: no jasně, že nejsou, starší moje 9 a mladší moje 7. Jak vás to vůbec napadlo, že jsou dvojčata? To vypadají do prdele úplně stejně, vy idiote. Ne, to nevypadají, absolutně ne. Mě jenom udivilo, že vás někdo šukal dvakrát. Zubař povídá pacientovi: pane Novotný, tohle bude trochu bolet. A pacient na to odpoví: jo, dobře, víte, už nějakou dobu spím s vaší ženou. Spověď. To fakt není už možný. Člověk si něco malýho přinese domů z práce a najednou na něj volej sociálku a ještě fízly. Karel, 48 let, zaměstnanec mateřské školky. Inzerát v novinách. Prodám. Padák, jednou použitý, neotevřený, malá skvrnka. Učitelovi ve 2 ráno zvoní telefon, toho zbudí, tak celý rozmrzelý ten telefon zvedne a z ní se ozve: spíš? Jo, už jsem spal, ale tímhle s tím si mě zbudil. Tak to je dobře, ty vole, protože já se musím ještě učit. Učitel se ptá dětí: tak děti, kde bydlí pámbu? Ozve se Pepíček a ten na to odpoví: prosím, prosím, v naší koupelně. Proč myslíš, Pepíčku? No, protože táta každý ráno tluče na dveře koupelny a křičí: pane bože, ty jsi tam ještě? Venku sněží a tak se paní učitelka ptá žáků: tak co děti, půjdeme se koulovat? Děti celý nadšený křičej: ano, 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 prosím. A paní učitelka odpoví: tak dobře, k tabuli půjde třeba Novák. Pepíček se při matice ptá: pančeko, prosím vás, co je na mém trojúhelníku ABCD špatně? Maminka po porodu říká zdravotní sestřičce: sestři, můžu si svýho synka pochovat? A sestřička jí na to odpoví: paní, už není potřeba, my jsme to udělali za vás. Mám pro tebe slabost, řekla a pohladila děťátko po tváři. A já deprese, a já akné, přidali se další sudičky. Muž těžce nemocen leží na smrtelné posteli. Už si odpočítává čas, kdy už konečně skoná, když tu náhle ucítí
vůni koblih, fakt jako hodně dobrých koblih, tak se sbírá úplně poslední síly, který má, doplazí se z té postele až do té kuchyně, už tam takhle šahá tou nemocnou rukou na ty koblihy, když v tom přiskočí manželka a takhle ho přes ty ruce plácne a křičí na něj: necháš to bejt, to je na pohřeb! Jestli pak víte, co máte udělat, když znásilníte hluchoněmou? Zlámat jí ruce, ať to nikomu nevykecá! Jestli pak víte, kolik mrtvých prostitutek je potřeba k výměně žárovky? No, určitě více k 3, protože mám ve sklepě pořád tmu. Maminka povídá svojí dcerušce: Zuzanko, jestli pořád budeš chodit do kolečka, tak ti přitluču i tu druhou nožičku. Pasažer v letadle: Letuško, prosím vás, nezdá se vám, že letíme nějak moc nízko? Ani ne, proč pak? No, já jenže jsem před chvilkou za oknem viděl chobotnici. Pacient v nemocnici: Pane doktore, já se nemůžu rozhodnout, jestli radši smrt nebo operaci. No, podívejte se, pane Novák, s trochou štěstí můžete mít oboje. Tak jo, borci, já vím, že tohle video bylo hrozně dlouhý, každopádně pokud byste chtěli vidět víc takovýchto videí, tak mi napište do komentářů a podívejte se na Stejkův kanál, odkaz máte v popisku. No nic, to by bylo všechno a čau. No, doufám, že nikam nespěcháte. No, doufám, že nikam nespěcháte. Doufám, že nikam nespěcháte. No, doufám, že nikam nespěcháte.